Čau, Kristofe, cheers, brother, já jsem to vypil už. Uh, právě se stalo to, že jsme nahráli prvních, uh, kolik, 10 minut Don podcastu. Neříkej. To můžeme Don mít neříkej. To je sranda. Ne, že jsou to, i faily prostě. To. Ne, to je úplně neužitečná informace. Ne, to je zajímavé, já si chvilku pokecat, ne, ne, říkat užitečné věci vole. Méně, užitečný věci. <laughs> no právě, neužitečné věci. To Necháme tohle? No klidně. <laughs> Ty jsi fakt vaště a kámo. Wow. Prostě, okay. když je to malý bizar, tak ne, to dáme pryč. A když je to velký bizar, tak to tam necháme. <laughs> takže jo, přesně. Hele, no, jenom, že jsme nahrávali, že prostě najednou 10 minut, no 5 minut pryč, že, že, že ten nemáš ten flight check, že si musíme zvyknout na to a občas se nám tohle stane. Takže to je zajímavý. Takže nahráváme znovu ten úvod. Já jsem jenom říkal, že vlastně vidíme v novém bytě první noc v novém bytě. <laughs> wow. No a máme za, za humny goťáka. Jo, za humny na hřbitově. No, <laughs> ryb. Hele, prosím tě, uh, jak se máš, co děláš, co ti za zaujalo? Teď jsi něco mi říkal o tom tématu, jako o, něč, když jako o narození jsi mi něco říkal, co to, co to je, jak se to říká? Je to narozeninový efekt a vlastně vlastně je to zajímavý v tom, že když se podíváš na ty statistiky umrtí, když jsme se tady o tom hřbitově už, tak uh, lidi mají větší pravděpodobnost, nebo statisticky větší pravděpodobnost toho, že umřou na svoje nebo v okolí svých narozenin. Tak je to asociovaný s různýma velkýma událostma, svátkama, jako jsou třeba Vánoce, Velikonoce a tak dále, ale ten, ta výchylka tam je okolo těch narozenin. Mm -hmm, to je zajímavé, no mě právě nejdřív napadlo, že kdyby to bylo skrz celý ten život vlastně, takže by to bylo, že lidi víc prostě riskujou, slavějí, jezdí se navštěvovat a tak, že jo, že prostě tam by mohla být nějaká výhlka. Ale je zajímavý možná vlastně i ten jako psychologický efekt, že už víme, že vlastně ta, ta, ta psychologie a nějaké jako nastavení toho, co si myslíme ohledně našeho zdraví, ohledně nějaký stereotypy stárnutí možná a možná nějakých jako vysokých věků, jako že třeba jít než stovku, jít než 90, možná celý život si smyslel, že ty to už je jako fakt vzácný, a teď najednou už třeba nemáš tolik těch blízkých a třeba tě někdo naštíví. Třeba tam je víc jako nějaký samoty, loneliness, což se ukazuje, že je dost rizikový faktor. Určitě. No a tak, když se podíváš na nejrůznější uh, takový ty epidemiologické studie nebo nějaký opravdu dlouhodobý dotazníky lidí, kteří hodnotí tu spokojenost svého života, tak ta spokojenost je vždycky, je tam obrovský faktor nějakých sociálních vztahů a sociálních vazeb, který hrají prostě tu velkou roli Právě je to, je to vlastně taková, jako, když to vezmeš z nějakého jiska, tak je to taková jako investice i do toho budoucna, že, jo? Mm -hmm. že protože teď teď třeba nemáš tolik času, že prostě pracuješ a tak dále a tak dále, ale ono se to bude měnit s tím časem, protože ty nejseš stejný člověk za deset let, jako seš teď a vždycky se budeš měnit, budou se měnit tvoje preference a s tím věkem si myslím, že tam bude přibývat a důležitost těch smyslu plných mm -hmm. vztahů. já si myslím, že to mluví hodně k nějaký jako podstatě toho člověka, že ten, že člověk je hodně, s, hodně společenská sociální bytost a vlastně, že to jde hodně, hodně do hloubky a v, že občas, a je to v pořádku, když člověk že má nějaký fáze života, který přebijou občas tu sociální společenskou stránku, ale je dobrý samozřejmě na to tak nějak jako myslet a kultivovat si některé ty vztahy, ale úžasně na tom je, že lidi zažívají takový fenomén obměňování těch sociálních bublin, protože vlastně ty jsi třeba byl na škole, na gimplu, na střední, na vejšce a prostě se ty, ty bubliny mění a je úplně v pořádku, že ty lidi, který s tebou byli nějaký čas, tak prostě jsou to jako kamarádi, který občas jednou, jednou třeba za další dobu vidíš na srazu. Ale ty teď máš na nové nový bubliny, nový lidi, s kterýma děláš věci, které tě baví, jakože prostě <tějí> hraješ s nima kulečník, nebo bowling, nebo prostě chodíte na výlety, nebo hrajete deskovky, jakože úplně cokoliv. A nebo chodíte do práce a vlastně máš spoustu mhm. těch sociálních kontaktuje v rámci práce. Takže to je, to je, jenom vlastně nějaký jako zajímavý zamišlení se nad tím, že prostě nemusíme občas se cedit blbě, jako že je, prostě my už se tak jako nevidíme. Já mám takovou tendenci, víš, jako že sám mám tendenci, já, já už se nevidím s těma svými kamarádama tolik a tohle, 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 no ale já mám třeba jiný kamarád, no moc ne, ale... ne, <laughs> <laughs> ale, <laughs> ale prostě mám třeba, třeba občas a nějaký jako nový, ale jo, prostě nějaký nový kamarádi a a vytváří se ty nový bubliny na tohle se jako mění, takže je dobrý na to myslet, ale je to prostě, každý sam najde svůj no, cestičku. Tak vždycky se může vrátit k mamce domů, že <laughs> yes. no, Ale jako to, to ještě, ještě bych to jako rozvedl, protože poslední dobou se tak jakoby občas mi tam skočí dole ta myšlenka, že přesně, my tady máme nějakou tribal kmenovou povahu naší společnosti, která je v náš zakořeněná, že vlastně ten kmen tak nejenom, že ovlivňuje naše zdraví, ovlivňuje naše fungování, ale i ten náš smysl. A vždycky tomu tak v evoluci bylo. A my dneska kolem sebe, tak máme tady takovou trošku jako individualistickou společnost. Samozřejmě, tvoříš nějaký ty tribes v rámci dneska už i těch sociálních sítí, tak až ty ta nereální tribes, mm -hmm. který mají třeba víc než těch 150 členů, což je number number, což je nějaký číslo, který vlastně popisuje ještě počet členů, kde je nějaká skupina manažovatelná, jako zvládatelná, nebo se tam zvládá jako dobře komunikovat a organizovat mm. mezi sebou. My ty čísla často jako přesahujeme, a nebo potom máme různě právě v té práci, na ty koničky a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale pořád je to možná můj bájas, ale mám pocit, že klademe větší důraz na tu individualitu. Že pokud to během těch svých 20. let vlastně jako neurveš ty věci sám, když něco chceš, tak uh, zkrátka potlačujeme jako by, ty společenské vazby. Stavě, jo, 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 myslím, že v nějakém aspektu v životě jo, protože prostě, pokud máš podat nebo je na tebe ten tlak, a nebo ty si ho vytváříš, že jedno, vodka ten tlak je, je ten zdroj jeho a chceš podat ty výsledky nějaký, tak část nějakých těch aspektů, toho vybalancovaného života bude třeba trošičku potlačena. A je zajímavý, že se, že každý z nás pohybuje v nějakých cyklech ty o tom můžeš přemýšlet jako v cyklech prostě týdnů, měsíců, ale můžeš přemýšlet i v cyklu, v cyklech jako let. Jenom je dobrý, uh, jo, že si řekneš, jo, tak ve třicíce začnu pracovat na tomhle, je dobrý jako si tam dělat nějaký zázemí už předtím, víš co, nebo, no, nebo ve nebo v padesáté je jedno, jakýkoliv číslo, ale prostě není tak jednoduchý začít něco změnit ten svůj život, tak, tak rychle se uvědomu teďka hodně to, že, že se můžu já osobně učit uh, fungovat určitým způsobem, a ono to bude pak víc a víc zajetý a bude mi z toho jako hůř se vycházet, Aha. víš, jo, že si říkám, že ten sociální život třeba trochu obživím hmm. ve třiceti nebo tak něco, ale jako by to třeba bulšit úplně. Ne, je to, je to Takže jako musíš na tom prostě pracovat je, jako Ale zá, zároveň, no. a zároveň nemusí být, zároveň ne. někdo to třeba zvládne, ale je to prostě třeba těžší, jako, nejhorší, než si, než si říkáš. A těžší je řešit nějaký problém, až vlastně jako nějaký ten, ten akutní problém, jo. Až, ten, až tehdy, kdy ti to začíná jako pohlcovat. Že třeba najednou tě vyhoří ti sociální vztahy, najednou wow, teď je přesně potřebuju, ale ne, ty bys na to měl myslet ještě dřív a připravovat se na to, že ta tam ten moment jo. přijde. A to tak, já vnímám, že v těch cyklech, že třeba, OK, je ti 25, 26 a mega tě fascinuje ně, něco ve vědě nebo nějaká, nějaká, inovace, nebo chceš budovat vlastní firmu, něco tě z toho světa táhne k jo. tomu předmětu zájmu. A kdy jindy do toho vložit ty svoje úspory energie a všeho dalšího času, než právě teď, kdy jindy se dovolit jako zariskovat, zaexperimentovat, než právě teď, taky je fajn vlastně myslet na nějaký ty cykly vyhoření a prevent, jako předcházet jim právě tím, že se nebudeš snažit jít ten jako agresivní fokus, mm -hmm. ale trošku jako rozložit ty síly do těch dalších smysluplných věcí, že to je jak nějaká falas, nevím, jak se, jmenu, jak se jmenuje, ale bylo to že se, se srovnal jako Edison uh, s Teslou. Mm. A vlastně jeden z těch diametrálních rozdílů, který ty dva od sebe odlišil, protože jeden je prostě mega úspěšný a o druhém se prostě tolik třeba na těch školách jako nevzdělává, tak je ten, že Edison byl velmi dobrý jako v těch sociálních vztazích. On budoval sítě sociální a kontakty a díky tomu prostě dokázal schánit peníze pro svoje myšlenky, pro svoje vynálezy. A díky tomu se proslavil Tesla, byl uh, extrémní introvert. A izoloval se vnějších vztahů. Mm -hmm. Ale vlastně jako tohle to byl velký aspekt, toho, který ho potom přiměl uh, k tomu, že třeba nedával, ne, jako nedokázal ty nápady tak dobře vlastně mm -hmm. prodávat do jo, toho světa, i když byly úplně geniální. Jo. Já si myslím, že jako každý zná obě, obě ty jména a budou jako podobně reprezentovaný, ale takhle repr retrospektivně, ale když se koukneš reálně potom na ten úspěch třeba těch, ať už těch biznesů nebo těch jo. osobních životů, tak ve finále ti právě vyjde ten Edison, že vlastně jako na tom byl v tomhle smyslu, tomhle ohledu líp a nebavíme se vůbec o jejich kognitivní kapacitě nebo inteligenci, Prezident. ale třeba o jenom počtu patentů, o tom, kolik to vydělalo peněz a o tom jakoby úspěchu v úvozovkách, jo? protože prostě uh, nakonec to vedlo i k tomu, že Tesla musel prostě přestat dělat některé ty věci, protože na tom prostě neměl peníze a teda a teda a teda, takže uh, to jsou zajímavý věci tohle A to mě vede vlastně k, k takovým jako otávce tohoto mentálního modelu a to je, že se můžeš sám sebe ptát, jakou chybu dělám právě teď? Ano, ano. Protože to, že se fokusuješ na jednu věc a dáváš tomu plný fokus, neznamená, že to je stoprocentně jako správní řešení. Protože mm. právě co se ukazuje ze všech těch různých, ať už studií, ať už, ať už těch různých analogií a příběhů, tak je, že ty sociální vztahy a vazby jsou mega důležitý. A vlastně ty, i když seš jako brutální introvert, tak pro tebe i racionálně i emocionálně je výhodný, jako vyhledávat nějaké ty vazby a vztahy yeah. a kultivovat si to prostředí kolem tebe, který, který je jako mm. podporující a kde jsem zkrátka může vyměňovat nejenom informace. Jo, jo, já, já, hlavně prostě je to, je to různý. Pro někoho, je to hrozně přirozený. A vlastně je to jako každodenní prostě zvyk a tak, ale jako spousty lidí včetně asi nás, tak je nám jako občas hodně dobře zavřený někde a dělání jako věcí a občas ty třeba kontakty jako chybí a teďka člověk se jako vytváří takovej vlastně, ještě, ještě teďka je to pro mě znásobený tím, co se dělo jako o karanténě a tak dále, tak jako fakt ty social skills se vlastně snížily a ty třeba ze sebe nemáš tak dobrý pocit v té společnosti a tedy, a tedy, a tedy, že někam jako jdeš a teď máš pocit, že to jako nejde a teď small talk a další věci, takže jako Tohle co si myslím, že je strašně zajímavý a myslím si, že je to o tom tvým pocitu, že se cítit dobře mezi lidma, s kterými tě je dobře, dávat jim ty, jakoby, prostě dávat jim kus sebe, oni dávají kus jich zase tobě a mít fakt jako ten, ten hezký vztah a je to ve finále jenom prostě cítit se dobře s těma lidma a, a, a když se člověk necítí dobře s nějakými lidma, což se prostě může dít, to je taky úplně v pohodě, protože prostě Můžu mít jiný zájmy, můžou mít jiný mindset, jiný nastavení, jiný věci, které je zajímají. A to najednou potom prostě znamená OK, tak já si najdu třeba tu jinou skupinku lidí. A ty skupiny lidí existují. Jenom prostě to je přesně potvrzení toho, jako co jsme začali život dělat jakože na podcastu. Tak my jsme přesně neměli tolik těch lidí vlastně. A teď najednou ty lidi, když dáš tu kůži na trh, tak ty lidi vlastně začnou se tak jako objevovat z těch, byli zalezí v tom kroví mm -hmm. a pak najednou vyskočí, že existují. To je hustý. A, a... Teď prosím jenom posluchače, neřezejte si kusy kůže a neposílejte někam na ebay. <laughs> jo, jo, jo. <laughs> na aukční trh kus kůže. Forky. Nice. Such a joke, man. Ale, wow. ale jaký si myslíš, že má, že má vliv naše mysl na naše zdraví, na to, jak se cítíme dobře? No, jakože vlastně mám dvě odpovědi. Jedna je stoprocentní v tom smyslu, že jenom tvoje mysl dokáže něco vnímat, že jo? Takže prostě ty, jak budeš subjektivně vnímat tvoje zdraví, tak... Jen, jenom, tvoje, tvoje mysl dokáže něco vnímat, takže to může být zaměnitelný za mozek, ne? No, jako jo, ale já, já si myslím, že. to nějakou subjektivní, nějaký subjektivní Přesně prožitek, tak. Která, okay. že, že to obsahuje ten prožitek. Že můžeš vnímat jenom ten subjektivní prožitek. Přesně tak. Respektive. Takže to je jedna, jako jedna odpověď. A pak druhá odpověď, to na co se ptáš, asi si myslím spíše ten, ten objektivní stav toho organismu. Uh, trošičku částečně, že vlastně jak, se ten, jak ten organismus skutečně na tom je biologicky, fyziologicky, mm. kolik je tam stresových hormonů a prostě jiných hormonů a další věci, No a tam si myslím, že to hraje taky velkou roli, uh, velkou, velkou roli. A tady je potom, myslím, na snadě si říct, OK, jakože reálně tady mě může zabít nějaký vir a bakterie, ale reálně prostě já můžu dlouhodobě svým nastavením svým mysli tak nějak trošičku a svýma předpokladama a, a předsvědčeníma a dalšíma věcma a asociacema, co mi tvoří mysl, tak můžu troš, trošičku tvořit možná jakoby vlastně dlouhodobě robustnější ten systém, který jenom si ne, že prostě bych se vyléčil, ale možná se jenom zvětšil pravděpodobnost, že na tom budu trošičku líp a že budu trošičku líp reagovat na stres, na cvičení a na další věci. Takže na tvou otázku myslím si, že mysl hraje velmi důležitou roli v tom dlouhodobém měřítku. Ne až tak, ano, i v tom krátkodobém taky, ale ne až tak velkou, ale v tom dlouhodobém si myslím, že, že určitě. Jo, ptám se proto, protože bychom tady rádi rozebrali roli mindsetů mindsetu a mindsetů v našem. V životě. Zkrátka, rádi jsme proponenty toho, že mysl a tělo jsou propojené entity. Není, není třeba z nějak z jakýkoliv důvodu oddělovat, protože tam nikdy tu mezeru nenajdeme. A zkrátka, jak naše tělo, tak ovlivňuje naše mysl, už jenom tím, že naše, naše mysl vyvstává z našeho mozku a z procesů, který se v našem mozku dějou, tak ale je hrozně zajímavý, že ten proces můžeme úplně obrátit a že najednou to, co se ti honí v hlavě za myšlenky, tak ti spíná nějaký neuronální okruh nějaký neuronální mapy, to tě spíná z nějaký vzpomínky, kontexty a na základě toho ty si můžeš do těla vylejt buď kortizol a přehnaně moc stresových hormonů, anebo naopak třeba růstový hormon, který tě bude naopak podporovat v regeneraci v růstu a tak dál. Hmm. Tohle je čistě jenom vliv naší mysli na naše tělo a budeme se tady o tom bavit víc do hloubky. Takže co ti k tomu napadá? Hele, super. No, mě k tomu hned napadá, že vlastně jako vystavit, uh, jo, že to slovo mindset, to nastavení mysli je hodně hodně omílaný, ale lidi si myslím, že jsou možná už vůči tomu trošičku, jako že, a, jako mindset, a tak, jo. My jsme s tím začínali, náš první díl je o mindsetu víceméně, jo, a je to před čtyřmi lety. A já bych tady trošičku vystavil ještě důležitost, protože si myslím, že to je jako extrémně, pořád ještě extrémně zanedbávaný téma vlastně, mm. že se pořád nejde dostatečně dlouho hloubky a že spoustu lidí říká hodně věcí, který třeba nemusí být až tak založen na realitě, na tom, co se ukáže z těch studií. A ukážeme se tady některé antiintuitivní věci dneska, který právě, jak s tím můžeme vlastně ve skutečnosti pracovat. A nejdřív bych rád, jako, tady mám rád jednu metaforu, představte si, nebo představ si, že prostě vnímáš realitu skrz nějaký čočky, skrz nějaký jako okna. No a teďka ty okna ti trošičku tu realitu zkreslují a vůbec ti umožňují. Představ si, že máš speciální okno digitální, které ti dokáže blokovat vůbec nějaký aspekt reality a nějaký aspekt tam pustí. Jo, a ty vlastně jako nevíš, co ti tam pouští a co ne. Takže ty vidíš jenom určitý věci v tom světě a vůči některým jsi trošičku třeba ignorantský. Jo, takže to okno ti dává jakousi tendenci něco vnímat, někam orientovat ten, tu tvou mysl, a tohle to je prostě strašně zajímavý, protože najednou už to není tak, jako že seš ty a vnímáš realitu, prostě jaká je, ale teď jsou tady tři entity. Seš ty, svět a mezi tím je to fucking okno, ta čočka. A ty se můžeš zaměřit na tu čočku a začít ji zkoumat. A to je ten tvůj mindset. To, jak se budeš orientovat a jaký, jakou tendenci budeš mít vytvářet asociace ve světě k událostem, který se dějou, který vnímáš, nebo vůbec něco vnímat víc, něco vnímat mí, míň, a tendenci, jestli to, je vnímat, jestli to vnímat negativně nebo pozitivně. No a přece to je strašně důležitý. Takže to, to mi přijde, že vlastně tohle je jako mindset a pak tam mám ještě pár jako dalších věcí k tomu, ale... ale... Mě k, tomu, tomu, mě k tomu, tomu, napadá, že fakt ta metafora, je, když sundáš ty, že máš ty brle, které se díváš na svět, mm -hmm. ty můžou být růžový, nebo můžou být taky černý, nebo můžou být nějaká kombinace všech možných věcí. A ty si je můžeš přesně sundat a to je ten tvůj mindset, to tvoje nastavení mysli a zkoumat, že třeba tam můžeš mít nějaký evoluční hovno který asi Izák říkal, že Přesně, ne? který tě zkresluje to tvoje, to tvoje, vnímání, protože máš negativní bájas a všechny tyhle ty věci. A díky tomu, anebo, nebo, nebo ti ta tam hovno tam prostě tam na, na, nakreslila, já nevím, společnost, jo? nebo kultura, nebo tvoje rodina. Přesně. Někdo tě někde vyloučil zase z nějakého fotbalového týmu, nebo někde něco hmm. takového, nebo tě nepřijali na výtvarný kroužek, co já vím. A, a prostě tam zůstane to hovno a ty skrze něj vidíš ten svět, ale i třeba svoji hodnotu v tom světě. Ano. A tohle je hrozně zajímavý, protože my si můžeme představit ty brýle nejenom jako nějaký vnější, nějakou, nějakou vnější věc, ale opravdu to, co je obtisklý v tom našem mozku. Mm -hmm. A ten náš mozek je to, skrz co my vnímáme ten svět. Jo. Hele, zásadní. Zásadní věc, jo, protože se spoustu... Často uh, mám rád uh, citát Alice, Alice Ninový, která říká, že to, co vnímáme, není jenom ten svět, ale vnímáme sami sebe. A tohle to se bere, ona to myslím vnímala na té psychologické úrovni, jo? že si vlastně všímáš toho, co už je v tobě obtisklý, jenomže tohle to je přímo na té fyzické, fyziologické a vůbec jako fungování naší mysli a mozku. Já mám tady další jako definici mindsetu, kterou jsem si vymyslel, nebo definici, taky jako zase připodobnění, co všechno v tom mindsetu hraje roli a právě mindset je jako všechno ostatní, o nějaký jako modelotvorbě, jo, jenom ty ty modely, jak právě, jak ty řekl hrozně důležitou věc, že to tvoří tu tvou hodnotu, jak ji vnímáš, to, jaký tvoříš modely světa a sebe v tom světě, protože to tak v tvůj mozek funguje neustále, je aktivně tvoří modely každou sekundu, každou, každou vteřinu, každým momentem, tak ono to vychází na základě dat, které procházejí zase tou čočkou, zase tím oknem, zase těma brýlema. A přesně, jak si říkal, může tam být nějaká sračka na nich. <lýděk> a pak je to prostě na hovno, jako doslova, že jo. A, a, to, a my s tím ale můžeme pracovat, je hustý, že s tím se dá pracovat. A dneska se o tom povolíme. jaký jsou různý způsoby, jak s tím ale občas pracovat. Takže, jak ti to přijde, tohle z to vlastně, ten mindfuck, že fakt jako OK, já, jsem, já teďka sám sebe v nějak vnímám a je to nějaký model mě já nějak vnímám svět, nějaký model světa a teďka si uvědomit, wow, já ty modely tvořím na základě těch zkreslených čoček, na základě těch zkreslených beridlí. A to je pro mě velký, velký mindfuck. Je to obrovský mindfuck, protože ty najednou ty brady můžeš sunat a říct si a ptát se zase na ty otázky, OK, jak já reaguju na ten stres a proč na něj reaguju takhle? Jak já přistupuju k tomu jídlu? Nebo když máš nějaký cíl a třeba ten cíl může být schodit váhu, jakože. Uh, jaký já mám přístup k tomu, jestli to jídlo vnímám jako odměňující, anebo třeba, že se, že se, že se potom budu nesnášet, že mm. s ním. Všechny tyhle ty věci, ty, ty maličkatý aspekty, co v nás vyvolávají emoce, ty mm. emoce vyvolávají zase neurochemický koktejl, o to ovlivňuje spoustu dalších věcí. A vlastně bych to jenom také zarámoval zase citátem uh, od Aily Kram, mm -hmm. která vlastně studuje nejrůznější vlivy mysli, na naše prožívání a to je, že vlastně mindset jsou takový jako rámce myšlení, který orientují jeho vlastníka k určitému vnímání situace. Takže my opravdu frameujeme, rámcujeme ty situace podle toho modelu, který si v té hlavě nosíme. Jo, jo. A e, e, vlastně pak každý, že ho zná, nebo spoustu lidí zná prostě jako různý typy mindsetů, nejčastěji jako nějaký growth mindset a všechny tyhle ty věci. A myslím si, že... Růstový mindset. Růstový mindset, růstovej mindset. A myslím si, že to jsou také důležité jako jednoduchý věci, co si z toho, co si z toho vzít takhle jako rovnou jako ze za začátku, že prostě některý... Že, že, že nějaký perfektní svět bez nějakých chyb a failů je utopie, která neexistuje. A to si myslím, že je vlastně hrozně hustý už jenom to asi uvědomit. A když si to fakt integruješ, tak potom vzniká svět, kdy vlastně ty očekáváš, že nemůžeš vždycky uspět a občas failuješ, failneš. A co je krásné na tom je to, že tohle je součást té potom finální vítězní strategie, protože žádná vítězná strategie nemůže být bez failu, protože by prostě nebyla vítězná potom, protože by nepřišla na to, jak nefailovat. Takže tohle je jako jenom takový na začátku mindfuck a, a vlastně taková užitečná jako one-liner, užitečný one-liner, který, který se mi tam jako hodí. Jo, určitě. A já bych se chtěl Kristofe zeptat, do jakých, do jakých vůbec zákoutí té vědy, protože my jsme prostě si řekli, že to uděláme trošičku jinak a že fakt budeme researchovat nějaký konkrétní studie a principy, které se v tom mindsetu odehrávají, aby to bylo víc jako evidence-based a ne tak softový. Takže já jsem se chtěl zeptat tebe, co jsi vlastně objevil za nějaký jako velký, velký věci, který, který se v tomhle tom odvětví nebo v tomhle tématu nachází? OK, tak uh, já bych se tady rád odpíchnul od těch vlastně jako hodně známých studií i like rum. Mm -hmm. A ty dvě studie, které jsou od ní úplně nejznámější, je studie Uklízeček na hotelech a mil, studie Milkshakeu, o kterých už jsme se bavili jednou, Tady u nás na podcastu. Ve, ve studiovém díle. Ve studiovém díle. No a tady je, co můžeme reprezentovat nějakou, jakou, jakou roli hraje ten mindset jako v, tom, v tom našem, i v tom tělesném projevu těch věcí. Uh, ona jedno, je, prostě výzkumnice, bývala nějaká sportovní atletka a tak dál, a jednou potkala jako svoji nějakou kolegyni na kampusu na Harvardu a, ta kolegyni říkala, protože byla taková jako občas i kontroverzně popichující, tak říkala, no ale víš ty, že prostě efekty cvičení tak jsou výsledkem jenom placebo. Tak ona se naštvala a říká, vtf, to, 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 bych se nedovolila na té půdě, budu se nikdy říct a tak a cítila se jako uražená tím. No a potom jí to trošku začalo jako vrtat hlavou, a začal si klást takové zajímavé otázky. A výsledkem toho bylo, že spolu s týmem lidí, tak uh, si vzali do té studie sedm hotelů a tam studovali uklízečky, který za ten den udělají hrozně moc práce. Hmm. Tak... Jenom k tomu vlastně jako nejdřív vůbec ten, ta myšlenka toho, OK, jak udělat placebem kontrolovanou studii na fyzickou aktivitu. Velice, velice náročný. Takže pokračuj s těma, s uklízečkama. Přesně tak. No a uklízečky tak u záchody, mají podlahy, uh, přelíkají postele a tak dál. To je hrozně moc aktivity. Ale když se jich ptali na to, jestli si myslí, že nějakým způsobem sportují nebo cvičej, tak jedna třetina z nich tak řekla, že si myslí, že vůbec, že nemá žádnou fyzickou aktivitu, během toho týdne. No a to je překvapilo. A tak udělali jednoduchou věc, že těch sedm hotelů tak rozdělili na čtyři a tři. Ty čtyři hotely tak byly v informované skupině a ty informované skupiny těch uklízeček, kterých bylo dohromady všech 84, tak těm řekli, že ta jejich práce, kterou dělají, tak má extrémní dopad na jejich tělo. Že se to vyrovná spolování, že přehazování postele je 60 kalorií u toho spálej za hodinu. Oni to přímo tady jako vypočítali, udělali nějaký jako estimate tak, z toho, jak, jak tak. skutečně spalují energii. Bylo to fakt jakoby database. <coughs> Takže jim říkali, že spálí fakt hodně jakoby energie, hodně tuků a tak a tak a že vlastně splňují tou svoji prací doporučené metriky pro zdravý pohyb jako během týdne podle nějaký organizace. No a uh, nechali je podívat se na 15. metru prezentaci o výhodech, o, o tom, jak vlastně spaly ty věci a o výhodách cvičení. No a potom je nechali čtyři týdny pracovat na těch jejich hotelech a zároveň tam vylepili ty plagáty o té přidané hodnotě. Ty informační plagáty, jo jo. že spalou toho hrozně moc jako věci, že to je dobrý. No a výsledkem bylo, že oproti té kontrolní skupině v těch zbylých třech hotelích, které jim neřekli vůbec nic, tak tahle skupina projevila známky nejenom jako sníženého krevního tlaku, schodili několik kil a zkrátka snížilo se jim body mass index. Takže vlastně jenom ta informace o tom, že oni uh, dělají, aktivitu, která je doporučená a která je vnímaná normálně jako posilování cvičení a tak dál, hmm. tak vedlo k tomu, že oni se jim začali projevovat ty jako biologické hmm. markry toho efektu cvičení, což je jako úplně fascinující. Tady je potom jako na se zeptat, no ale vlastně když si uvědomili to, že která jakoby to má efekt jako cvičení, tak jestli náhodou té práce nedělali víc, jestli to je opravdu jako jenom ten efekt té mysli. Tak uh, ta, ta větkyně, ta Alia Kram, potom udělali druhou studii, která se nazývá Milkshake Study. Mm -hmm. Boj to, co je to Milkshake Study? Je, je, ještě, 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 mě napadla vlastně věc k tamtomu a bylo zajímavý uh, u, těch, uklizeček uh, u těch vlastně i je jenom změna psychologická. Oni si víc užívali tu práci, a měli lepší náladu potom po těch čtyřech týdnech. A vnímali což je, je jako úplně... víc smysluplnou. Vy, jo, vnímali jako víc smysluplnou. Takže wow, myslím si, že tohle je naprosto geniální studie a, a jako klobouk dolů uh, před tou myšlenkou, před tím nápadem a tohle studovat. Milkshake tady, velká, velká, věc a to právě chtěli rozlousknout to, jestli tam hraje roli teda jenom ta mysl, nebo jako nějaký další věci, aby měli trošku, trošičku víc dat a vlastně replikovali nějaký tyhle věci. Milkshake tady je fascinující, protože oni myslím, že dali těm dobrovolníkům nějakých 75 dolarů, seděli potom s nimi dvě, dvě, hodiny a rozdělili na dvě skupiny. Každý tý skupině těch účastníků dali jeden z šejků jeden shake byl nízkokalorický, low fat, prostě nějaký sladidla, no sugar, málo kalorií. Bylo tam napsáno, myslím, že kolem asi 190 kalorií. 120. Jo, 120 dokonce, 120 kalorií na ten shake. A druhá skupina, Dostala shake, který měl 590 kalorií. Byl full fat, full sugar, prostě úplně. Já tě, já tě opravím, Byla to ta samá skupina a o ním dali ty shaky Jo, jo jo, jenom, jo, jo, jo. Jenom o týden později. Jo, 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 jo. dali do, a právě, že aby to byli ty sami jo, lidi, jo. Tak jim dali ten jeden shake, ten první týden, který byl těch 120 kalorií. Hmm, hmm, a ten druhý hmm, shake hmm. dostali za týden, který měl 620 kalorií. Jo, jo, jo. Mega hustý. Uh, a hrozně zajímavé je, jak prostě tam přímo byly ukázány ty plagáty a ty pak fakt tam je jako luxusní shake, víš, že abys měl fakt pocit z toho, že jako wow, tady dostávám fakt nějakou úplně peckou kalorickou bombu. Ah, bombu. To Přesně tak. No ale co, se, co bylo vlastně, co ty účastníci nevěděli, tak oba, obě ty, teda ta samá skupina o ten týden později dostávala furt stejný shake, který měl 390 kalorií. A tohle je fascinující a možná byste si řekli, OK, jaký byly výsledky. Oni totiž během uh, pítí toho šejku a následně nějaký, jako, nějakého času potom, tak oni je měli napíchli na nějakou IV, takže měřili neustále jako nějaký uh, biomarkery. z krve. Přímo z krve, přímo v tu chvíli, co to pili a víc následnou reakci cukru v krvi, nejrůznějších hormonů a tak dále. No a možná byste si řekli, že když teda si mysleli, že pijou ten full fat a tak dále, že to bude mít možná nějaký jako negativní efekt, že přece no, tam je cukr, tuk a tak dále a ta mysl si myslí teda, že to je jako horší trošičku třeba. Místo toho, že si myslím, wow, mám nízko kalorií, víš to, tak jako by budu hubnout a tyhle ty věci. No a ukázala se fascinující věc, ukázal se naprostej opak, úplně antiintuitivně, to tělo reaguje daleko hlubším způsobem když si myslí, že tam je hodně tuku, hodně cukru a tak dále, tak se uspokojí daleko víc a bude mít potom menší hlad za nás následně. A například, co bylo naprosto fascinující, bylo hormon grelin. Ten grelin se snížil. Grelin je hormon, který může za to zapocit hladu. Jo, jo. když se najíme nějakýho, nějakýho... Celost jako jídla, který je fakt hutný na nutrienty, mm -hmm. tak uh, granen se vlastně sníží a my potom máme nízký fyziologický hlad. Kdežto, co se ukázalo v té studii, pokud se nemýlim, tak uh, když jim dali ten nízkokalorický šej, který se tvářil jako nízkokalorický, mm -hmm. tak ten grelin klesnul jenom málo mm -hmm. a ty účastníky nechal s fyziologickým hladem. Jo kdežto, když jim dali ten brutálně šláčkový bla, bla, bla reklamní shake, mm. tak ten grelin klesnul opravdu hodně a ty jejich těla se cítily naplnění. dokonce klesnul třikrát víc uh, ten grelin, než u toho nízkokalorického. Takže to je naprosto neskutečný, jak hluboko tyhle ty naše přesvědčení té mysli a to nastavení toho mysli, mysli, která jde do nějaký zkušenosti, tak jak ovlivní. A vlastně na zřádku, když jsem tohle z toho nevím, objevil před, nějakým před rokem nebo něco, tak to bylo jako vlastně úplně wow, protože v téhle společnosti se děje co? Hodně lidí se snaží jíst ty nízkokalorické věci, ty proteinové věci, bez tuku, bez cukru atd. a tak dále. A myslí se, že dlouhodobě budou hůbnout. Ale možná jsou kvůli tomu třeba hladoví a dojídají se potom večer jinými věcma. Jí prostě, jo, že si, myslíme si, že prostě jíme méně kalorií a věcí, ale dlouhodobě to má možná ten efekt, že naopak to tělo zůstává fyziologicky hladový. A jenže tu fyziologickou hladovost tu prostě tak dobře, tak nějak jako ne, neobalamutíš. To znamená, že tohle je vlastně jako riziko a měli bychom, když jíme nějakou, já taky jim rád prostě tyčinky s nízkým cukrem, ze steví a low carb a tak dále, ale teďka když jím tak si představuju, že to jsou prostě super tučný a cukr, cukroví věci, víš, abych měl pocit, že se jako plním a že jsem sytý potom, aby mě to prostě uspokojilo. Protože fakt si představ, předtím si pamatuju, že jsem to prostě snědl a že to bylo jako hm, nic. A skoro jsem si šel dát další tu tyčinku. To bych normálně, kdybych se snickersku neudělal. A tak, tak, víme, jak jako ovlivňuje třeba už jenom to, jak je jídlo rozpoložené na talíři, tak jak ty barvy ovlivňují naše subjektivní vnímání toho jídla a vůbec potom naši sytost, potom, hmm. co to jídlo sníme. A proto třeba já teď, jak jsem se zabýval, začal zabývat jakoby tím efektem očekávání a mindsetem a těma těma věcma, tak fakt se snažím vždycky s tím jídlem mít na balkón a být tam úplně bez jakýkoliv jako distrakcí, mm. že se u toho nedívám na ten seriál, nedívám se to na další věci a jim se snažím jako soustředit na to jídlo a fakt se říkám, hej, je to nutričně bohatý, prostě najím se z toho a prostě mi potom svade, Jo. Přesně to mm -hmm. říkám. Mm -hmm. <laughs> Super. Wow. No a, a test jak? <laughs> ale ale jako ještě vlastně je to hrozně zajímavý i společenský problém. Protože co uh, Ila Kram udělala jako další studii, navazující na ty milkshaky, tak bylo, že se vzali do hledáčku, to byly nějaký meníčka, myslím, že uh, udělali to jako v kantýně. A podívej se na to, jak tam to jídlo je prezentovaný protože my tady vlastně často máme přesvědčení, že to zdravý jídlo je takový, že z toho nenajíš, že to nechutná dobře a že to je prostě jako nic moc. No ale je fakt zajímavý, co se ukázalo v těch miničkách, protože tam máš většinou třeba nějaký jako nezdravý foods, který mají hodně cukru, hodně tuku, je to takový to kombo, tak jsou pojmenovaní jako úplně luxusní, luxusní, požitkový, prostě bomba pro tvoje chuťové buňky. Mm. Často také reklama, takhle reklama jako na nás také působí a bombarduje nás ze všech stran. Zároveň ty samé společnosti, co dělají, řekněme, jakoby ten třeba fast food, tak mají daleko větší rozpočty, které můžou dát do těch reklam a zase vlastně uh, to zpátí naší pozornosti. A zároveň, když se podíváš na ty zdraví volby, tak jak ty jsou prezentované. Mm. Jo, a většinou tam byly, vycházely slova jako plain, uh, light, tiny. Mm. Jakože mm. něco malýho, lehkýho, um, jako tam bylo dokonce skinlicious pojem. Wow, jo, ok. To, není delicious, ale prostě máš to, počkej, možná malička tej, malička tej drobí tak jako potěšení. Hubno chutí. Hubno chutí, no. Přesně. Takže tam wow. byl takový jako labeling těch, těch věcí, který opravdu se nedala jako porovnávat. No a co oni udělali, bylo, že oni u těch zdravých voleb, jako prostě byly nějaký třeba saláty a nevím, bla, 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 bla tak je pojmenovali trošku chutnější variantou. Hmm. Třeba místo Lehká varianta cukety, tak tam dali karamelizovaná, jemně ogrolovaná e, cuketa. A. Jo, a to už tebe probudí nějaké emoce. E, to samé tam bylo třeba e, u repů, tak byl grlovaný zeleninový vrep. už jenom toto slovo. A ukázalo se v té studii jako zajímavá věc, že nejenom, že ta droboučká změna v názvech těch meníček v té kantýně, tak ovlivňovala volbu těch lidí, protože najednou to zvýšilo výběr o 38% těch zdravějších variant, ale lidi dokonce se cítili víc naplnění a taky to snížilo počet svačinek nebo snakování hmm. potom. Výsledek těch, těch, těch fascinujících studií je to, že opravdu to, jak vnímáme nějaký label, jak je něco pojmenovaný, jak je nám prezentovaný, tak to potom ovlivňuje Přímo fyziologicky, jak my na to potom budeme reagovat, co se vyberá ta naše mysl, protože máme nejrůznější bájasy, snažíme se neustále vlastně maximalizovat nevím, energetický příjem a tak dále, protože náš mozek je přece jenom mašina, která funguje zase krát 150 tisíc v minulosti a neustále se snaží vlastně maximalizovat tu svoji energii v tom přítomném momentu. A na to je fajn myslet právě, když třeba přistupujeme k tomu jídlu nebo přistupujeme k nějaký náročné aktivitě, kterou děláme. A právě třeba i k tomu se dostaneme dál, jak přistupujeme ke stresu. Jo, ale tohle to je hrozně jistý, že vlastně fakt jako se začínáme nacházet trošičku v té třeba epidemii, jako obezity atd. a tak dále. A tohle to všechno k tomu jako výrazným způsobem přispívá. Takže si myslím, že tyhle informace jsou zcela zásadní. A každý z nás s tím může pracovat, že jo? Každý z nás si může nějakým způsobem přerámovat ty jídla, které jíme. A fakt se snažit soustředit na to, jak vnímám to, co jim. A možná, když si kupuju, jako není, naš, není vůbec špatně si koupit právě nějakou jako low carb věc, něco, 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 ale když už si ji koupím, tak fakt si ji možná rozdělat z toho obalu, kouknout se na to, jak to skutečně vypadá, jak to vypadá fakt jakože nějaká low carb věc vypadá jako prostě úplně super, nevím, snickerska, něco, fakt něco, co je hodně sladký, hodně tučný a můžu si fakt říct, OK, tohle to je prostě něco, co mě zasytí, něco, kde jsou, já nevím, přiden, třeba tam jsou vitamíny, já nevím, něco tam je, když to je to zdravá, zdravý uh, typ ty, tý, tý, nebo něco, něčeho a najednou jako se změní to, jak to tělo na to reaguje. A je prostě pro nás strašně důležitý, aby to tělo reagovalo dlouhodobě nějakým optimálním způsobem pro to, aby jsme prostě ne nehledovili, nebo naopak prostě se nepřejídali potom na základě toho a tyhle ty věci. Takže to jsou jako fascinující studie, které jsou hodně hodně užitečné. No jasně, ale tady se spousta dalších věcí, že, jo, že to fakt nějaký ty věci, co člověk může dělat ve svém každodenním životě, je fakt zkusit vnímat jako detaily toho jídla, který jí, protože my vnímáme nejenom tu chuť, Máme několik že jo, chuťových jako mm. recepturů receptorů v naší puse, několik tisíc, uh, ale my vnímáme i strukturu a ta struktura ovlivňuje i to, jak my se potom budeme cítit naplnění. Ale musíme to vnímat. Ty jste řekl na začátku, jak je naše pozornost jako selektivní, jak něco skrz ty projde a něco vyignorujeme. Mm. No a to se mění. Takže já když se budu dívat na seriál u toho, co jsem dřív taky dělal, u toho, když prostě dím, a nevím, kdyby to, to měla být jenom rejže s hráškem, což taky občas dělám, <laughs> tak to ovlivní to, jak já potom se potom budu cítit třeba naplněný. A je jo. fakt opravdu výhodný vnímat tu strukturu těch věcí, ty detaily a díky tomu my se potom budeme cítit fyziologicky přímo víc naplněný. A typ ještě k tomu, z tomu využívat fakt ten čich, který který jako... Ta chuť se tvoří ze všech smyslů. To je ten mýtus, že se tvoří jenom z těch chuťových pohárků. Tvoří se z vizuálního smyslu, z... z informací. Z, z, jo, ze všech informací, které přicházejí z toho jídla. Takže i prostě čich a ten čich hraje velkou roli. A je dobrý jako a to jídlo nejdřív, než ho, než ho jí s ním. A ono tě to částečně, už ten čich tě zasytí. Někdo, kdo normálně držel uh, nějakou, nějaký půst, já když jsem šel do, do keto tři roky zpátky, tak jsem držel půst tři dny, můj nejlepší půst v životě, bylo to, bylo to, hustý, ten třetí den byl vlastně nejlepší, ale já jsem kámo čichal k věcem, k jídlu. A to nebylo tak, že jsem si čichnul a bylo to, a potřebuji potřebuju to jíst sníst, jakože, to jsem byl úplně zakázan, ale já fakt jsem se to jako nedovolil, fakt to bylo docela, a bylo to vlastně v pohodě, ale mě to prostě uspokojilo, jakože fakt výrazným způsobem, mě to nějakým jako trošku jako zaseptilo. Protože ten organismus v dnešní době vydří tři, tři dny půstu, úplně bez problémů. A každý z nás by to pravděpodobně jednou ročně potřeboval, aspoň. Takže tohle je taky zajímavý mít jako na mysli a, a využívat tyhle ty aspekty, které povedou k nějakému dlouhodobému zdraví. No jasně, a hlavně ti to jako třeba zostří nejrůznější smysly. A jsi vnímavější vůči chutím, protože co zase dělá jako cukr a tyhle ty věci, tak nás otupují vůči dalším do protože, do, no, protože dopamin, že jo? protože dopamin. Že když jednou prostě dopamin ti vystřelí prostě na, na střechu, tak potom je velmi těžký to dohnat, já nevím, zeleným čajem nebo, nebo čímkoliv jiným. Jo, Takže jo, jo. no, stačí malý heky, aby si člověk takovou zlepšil zkušenost. Hele, ale ty jste je řekl ještě jednu zajímavou věc a to je, jak se tvoří naše vnímaná chuť a požitek z toho jídla že tady nějaký její taste, tady nějaká vůně a tak dál, ale ty informace dělají obrovskou, obrovskou, součástí toho. A v jedné studii třeba dávali, dávali, testovat víno lidem a ukázalo se, že vína, která byla dražší, tak je oni vnímali jako daleko jako požitkovější, příjemnější na chuť a tak dál. Sranda je v tom, že ty vína byly úplně stejné. <laughs> Jiná studie uh, udělali na uh, MIT a to byla s kávou a zase mě, máš dvě stejné kávy, oni to neviděli ty účastníci, ale ta jedna byla prezentovaná jakože je to nějaká fakt hustá káva v hodně hezkém boxu a mě, máš tam všechny ty různé jako vlastnosti a featurey, který ovlivňují to vnímání toho samotného produktu jako more komplex, že je prostě víc komplexní hmm. a zase ty lidi reportovali, že ta káva pro ně byla víc chutná. A mimochodem toho se hrozně využívá, když třeba designuješ nějaký produkty a uděláš konvici, která má tisíc knoflíků. Jo, prostě člověk má pocit, že kdyby si vybral tu konvici s jedním knoflíkem, takže přijde o hrozně moc možností. Takže ten hmm. tvůj mozek tím max zase maximalizuje ten užitek. A i když ty knoflíky jsou úplně k ničemu, tak ty si máš větší pravděpodobnost koupit tu konvici s těma více knoflíkama. Hmm. Zase, ten si na to, prostě zase byly, zase byly studie. Hmm. No a teďka ale zajímavý jako otázka, No a co? Jakože co když to je reálný efekt? To znamená, není lepší mít víc těch knoflíků, abych si to prostě víc užil vždycky? Jo, když o tom víš, tak je to super. No, je, tohle co mi právě fascinuje, že vlastně jako spoustu těch věcí je úplně useless, ale zároveň oni ovlivňují náš subjektivní prožitek. Proč si sakra kupujeme hezký designový minimalistický věci třeba? Prostě já nevím, místo hodně knoflíků to může být fakt hezká designová konvice, s který máš radost. A ty vždycky, když si to naléš, tak prostě ta voda ti bude chutnat líp, nebo já nevím, něco. A, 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 to je bullshit, že jo, ta voda je stejná, ale jakoby tvůj subjektivní prožitek může být jiný. A teďka OK, jak se v tom sakra vyznat. A moje, moje vždycky jako myšlenka je na tu užitečnost, takže já si říkám OK, jak toho využít. No jasně. Nebudu, nebudu, nebudu tady vyhazovat tu konvici, protože já jedno, prostě to je stejná voda, je to bullshit, ale řeknu si, je to mega bullshit, ale počkat, já si to budu ještě víc myslet, že to je dobrá voda, že to je lepší voda než všechny ostatní z téhle konvice, protože si chci ještě víc zlepšit ten svůj prožitek. A to mě fascinuje, že se to dá jako úplně obracet různýma způsobama a fakt pracovat s tím fakt různýma způsobama. A myslím si, že je na snadě. Ka každý z nás si myslím, že má nějaký takhle věci kolem sebe a jak si prostě můžeš zlepšovat jenom svou vlastní myslí. Jenom, že si jo. řekneš, hej, tahle sklenice, tady je napsáno Good Glass, tak já si řeknu, OK, Good Glass, to je nějaká, nějaký dobrý, Sklo. Dobrý sklo, kámo. A já si řeknu, že to je tyhle vole biohiking sklo, víš co? Biohiking good gas. A řeknu si, OK, tady když se napiju z vody vždycky, tak ona mi dodá trošku víc energie než z jakýkoliv jiný vody. A já si můžu vytvářet takový jakoby magický předměty v mém životě, v úzovkách. Něco jako prsten moci, který já si asociuju s, asociují s některýma věcma. A teď mě to, na, teď mě to jako napadlo, že to je vlastně hrozně užitečný, protože se mi fakt líbí ta láhev a budu tohle dělat teďka. A to je, to je mega užitečný, protože lidi mají také třeba asociovaný, že ty po, pověry jsou v naší společnosti hodně zakořenění. A to je, když ti třeba začne dařit, nebo když tým vyhraje na mistrovství světa nějaký uh -huh. zápas, tak potom ten... I jako s větší pravděpodobností se třeba vezmou ty dresy, který, který vyhrájí ten zápas, anebo někdo prostě chodí v nějakém tričku, někdo má nějaké rituály, to ritualizované chování, který je vlastně často jako nesmyslný, ale máme pocit, že nás vede k nějakýmu cíli, tak je neskutečně častý. K těm předmětům, já jsem četl knížku od Now You Are Less Dumb, prostě, nevím, jak se jmenuje ten týpek, to je jedno, knížka Now You Are Less Dumb, a je tam přesně o těch magických vozovkách v předmětech, kdy prostě normálně jsou to jako fakt jako, že tahle naše povaha, když jsme ne, třeba ateisti ne, nebo něco, to je jedno, nebo agnostici, nebo nevěřící, cokoliv, tak stejně si projekujeme do nějakých předmětů nějaký kouzelné vlastnosti, které ve skutečnosti nejsou a třeba i víme, že to je bullshit, ale stejně si nedovolíme třeba tu ponožku, kterou jsem vždycky vyhrál, nevzít. Te, jo? Tak by hodně smrdět. ale jo, ale lidi takhle jsou. Je to v NBA, je to v hokeji, no je to jasně. ve fotbale. A víš, co je fascinující? Ten, ten magický předmět, on potom skute Mě baví to, že jako ty si řekneš, že je to úplně že je to úplně nesmysl. Jenomže potom zjistíš, že tvůj mozek vytváří automaticky asociace. A ty vždycky, když se vezmeš tu špinavou, hnusnou ponožku, kterou si vždycky vyhrál, tak tvůj mozek se dostává do pravděpodobnějšího stavu toho, kdy vyhrával předtím. To znamená, že zvyšuješ skutečně. Takže magický předmět, který byl úplný bullshit, se stává skutečně magickým předmětem jenom díky tvým mysli a mozku. A to je spadlo ti věc. A to je úplně fascinující. Takže vůbec na to nespolehat. Je to úplný bullshit lidi, ale využívejte to, jak jste toho schopní prostě, jenom to, jenom nemyslete si, že to je real, jenom prostě využívejte toho, protože je zbytečné to nevyužívat mm -hmm. je to skvělá věc a Mění to naší fyziologii ve skutečnosti. Jo, takže to je fakt crazy. To bude. placebo funguje, i když ty účastníci v takzvaných open placebo jo. experimentech, tak jsou vědomí toho, že dostali placebo. Ano. A to opravdu jako má v nějakých procentech, tak to má, tak to má nějaký efekt. To je hrozně... Hrozně hustý. Jo. Já jsem na to měl nějaký myšlenky teď. Jo, se, já jsem se vzpomněl na experiment od Vísose, mm -hmm. tady přesně zkoumal toto ritualizované chování, protože ono to není popsané jen u lidí, ale prostě i, vlastně, i u holubů třeba. Protože holub dostává v nějaký pravidelnosti, já nevím kousek zrnka nebo nějaký nějaký lahutky pro holuby, by byla lahutka pro holuby prostě žížala třeba. <laughs> Něco tam prostě padá v pravidelném intervalu 30 sekund a ten holub tak klasický Skinner boxy, že jo, tak dřív to bylo, že jsi musel zmáčknout páčku a tam ti vypadlo to jídlo, takže si využíš tu asociaci. No a ten holub, tak si myslel, nebo začali dělat jako ritualizované chování, že třeba začali pravidelně jako rozpínat ty křídla, mm. pak tam spadla ta věc a oni zase jako vyšli potom a naučili se nějaký typ toho chování. No a víš co, se říkal, hej, to by bylo zajímavé vyskúšet na lidech, jestli se lidi chovají jako holuby. Tak je zavřel do podobný krabice zafejkoval to, že to je nějaký uh, experiment, nebo že to je nějaký jako přijímání pro ně, to je nějaký reality show. Hmm. A oni šli do té krabice, kde bylo jedno červené tlačítko a ze zdi, jak motivovat lidi, že jo? A ze zdi výjížděli ve 30 sekundových intervalech dolary. <laughs> ne, ne. A ty lidi nevěděli, co mají dělat. A tak někdo tam pravidelně dřepoval, že jo? Někdo chodil sem a tam a otevíral dveře a prostě vytvořili si ty, ty ritualizované ah. věci, které se spojily s tím, že vyjíždějí ty dolary ale prostě ten efekt toho byl jenom, že každých 30 sekund výždí ten dolar. A mi to připomíná třeba rituály nejrůznějších kultur, jak děláš vyvolávací rituály slunce, že jo? A vždycky ten rituál uděláš a už je to v tobě zakořeněný po stovky let, protože to dělají i tvoji předci. A vždycky, když ten rituál uděláš, tak máš jistotu, že to slunce vyjde. to, je boží. Ale pak se bojíš, že ho neuděláš, že jo? Co kdyby nevyšlo? jasně. Protože ty neznáš budoucnost, to znamená, radši to uděláš. To je crazy, prostě. To je sebou efekt, že když to neuděláš, tak máš fakt stres a že se jako něco může stát. Ano, zajímavý. Zajímavý věc. Já mám tady ještě jedno skupinu chování, který asi jsem nehodí, ale takže ho si vynechám, ale kdyby náhodou tě zajímaly opice, jak se mlátí potom. To jedno. Tak já to řeknu co to s tím nedělá nic společného. Ale prostě byla nějaká studie, kde měli prostě skupinu opic a nějaký ty opice naučili, bylo prostě žebřík a tam měli banány. Oni vylezli na ten žebřík, vzali si banány, že vždycky, když vylezli a vzali si ten banán, tak tam prostě na ně, v nějak, na ně vylil vodu nebo něco. A bylo to prostě mega nepříjemné a nebylo to worth it. Oni se potom naučili tam nelézt pro ty banány. A potom začali postupně ty opice, co to, tu jednu, co to uměli, tak prostě dali pryč, byl třeba čtyři. Jednu vzali, dali tam pryč a dali tam novou. Ta nová chtěla, chtěla banán, vylezla tam, ale už tam nemohla lézt, protože prostě jí zmátili. Dřív, jo, už byli zvyklí, že hej, my nechceme být prostě pokropen studenou vodou, tak ji radši zmátili dřív, než tam vůbec tam nedostala. Potom vyměnili další, ta opice se nová naučila mezi to chování a tu novou zase nenechali vylézt ven. A potom to došlo do stavu, kdy ani jedna opice nezakusila tu studenou vodu, ale mlátili se, když přišla nová a když chtěli jít pro ten banán. To je prostě totálně fascinující. No, takže taková, jenom takový, jako zase, skupinový chování, který nedává smysl, vlastně ale dává, protože se, za, okay. se zachovává ta věc vlastně, víš, jakože je tam nějaká inteligence skupiny a ona se ale zachovává skrz, přes ty jedince a klidně pojď do dalších věcí. Okay, to je fascinující. A my jsme tady rozebírali mindset, ale ono to s tím souvisí, protože to je přesně jako nějaký i efekt očekávání, mm. že, OK, OK. Mě hodně fascinují fenomény týkající se psychogenních nemocí. Mm -hmm. S tím jsem se setkal díky právě efektu očekávání a díky, Knižka, díky efektu, placeba a tak dál. A to zkrátka jsou některé události, které se ve světě občas stanou, které mají nějaký jako nevysvětlitelný podklad. Že třeba, a většinou to souvisí s nějakým jako nevolností nebo s nějakýma takovýma věcma. A uh, stalo se třeba někde v Portugalsku, že v Portugalsku to bylo a bylo to se to jednou stalo někde v Kentucky v Americe, ale že žáci nějaké školy tam se najednou hromadně začali vytvářet nejrůznější jako headaches, jako bolesti hlavy, mm -hmm. byli unavený, dělalo se jim dlo a normálně byli jako hospitalizovaný v nemocnici s tím, ale v té nemocnici u těch lidí jako nezjistili, že by se tam něco stalo vůbec špatně. No a oni nepřišli k žádnému jako závěru, a tak usoudili, to se tak jako často udělá, že se, že když vlastně nepřišli nějakému závěru, tak je to psychogenního původu. Mm -hmm. Jo, a teď pošou ti nějakou třeba psychosomatickou kliniku a tak dál. A tím, že to bylo teď úplně masivní, že se to začalo dít hromadně v nějaký určitý populaci lidí, tak najednou z toho byla taková psychogenní hysterie. A ukázalo se, nebo co byla nějaká ta spekulace byla, že v ten čas šel do televizí nějaký seriál, kde tady byl hrozně populární u mladých lidí a jmenoval se to nějak jako Strawberries and Milk, a uh, ta hlavní postava toho seriálu se na základě něčeho vytvořila přesně jako ty symptomy. A ty lidi to, to začali potom jako kopírovat a přenášet si to jeden na druhýho. Takže psychogenní povahy různých fenoménů mě hrozně fascinují. To znamená jenom, že prostě ta, ta povaha ty nějaký patologie, nemoci nebo bolesti nebo něco není toho biologického, fyziologického rázu, že nevznikne fyzicky, ale vznikne psychogenní vznikne, psychogení, vznikne ano. v naší psychologii. A jako mezi lidmi jako jo. memy. Protože ještě conformity bias, že když, když ty si to potvrdíš kolem ostatních, že je, tyjo, toho bolí toho bolí toho bolí wow, já trošičku cítím, že něco hustý. Jo. A bylo to Maliny s cukrem, Portugalsku 2006 se hmm. ten efekt stal. Jiný efekt byl v Tanzánii, který je jako takovej úsměvný, protože tam proběhla epidemická hysterie smíchu. Po různých školách. What? Lidi se začali jako epi, jako hystericky smát a šířilo se to. A trvalo to prostě třeba rok. Wow! To je <laughs> hustý. Je to takový, že se prostě, že lidi najednou začali projovat jako zvýšené známky extraverze, neuroticismu a další věci, bylo to nevysvětlitelné mm -hmm. a že prostě se tam zase nějaký, jako nějaká vlna takováhle šířila a ještě mě k tomu napad jeden takový méně úsměvný příklad, a to byl vlastně psychogenní Tourette syndrom. Ano, to mě nějaký napadlo. Ale to je, to je hustý. Za, začíná se objevovat fenomén, který vzniká hlavně díky právě zase nějakému prestige biasu. Máme prostě bias vůči nějakému vysokému sociálnímu statutu, nějakým celebritám a tak dále. Napodobujeme čistě z evolučního důvodu jejich třeba typ chování, který prostě, když je prestižní, tak je vyšší pravděpodobnost, že bude ten typ chování úspěšný. Jenomže tohle je velice hluboko v nás. A v dnešní době třeba TikToku a tak dále, tak se stane, že je taková jedna v hodně, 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 hodně světově populární TikTokerka, která má turet a má ho takový fakt ten jako extrémní, kdy fakt jako začne nadávat věci, říkat prostě má tiky a tak. tu syndrom. tu syndrom, přesně tak. A v mladý americký populaci, který tráví třeba hodně, hodně času na TikToku a na dalších sociálních aplikacích, tak se začaly ukazovat psychogenní symptomy právě Turetova syndromu. Oni fakt jakože to nedělají, jakože by to dělali na schvál a takhle, ale jim začne tikat tíky, jim za, jim, oni prostě začnou mít ty záchvaty toho nadávání, nebo záchvaty, občas prostě vykřiknou nadávku a tak dále. To je naprosto vlastně děsivý a i z jednoho zvláštního důvodu. Ty psychogenní věci jsou občas daleko těžší léčit než ty fyziologicko gení nebo biologicko-genit. Protože neznáš mechanismus. Protože ne, neznáš mechanismus a, a velice těžko se s tím lidi vypořádávají, protože se to ještě neumí komunik komunikovat mezi lékaři a mezi těmi jedinci. Protože když řekneš člověku, oni to berou, jo, vem si, jako ať už starší lidi nebo vlastně kdokoliv, kdo se v tomhle nějak nepohybuje, tak když řekneš člověku, možná i nám, i, i, i nás by to možná bolelo, řekneš člověku, hele... To je ta věc, fakt, ani ty doktoři to neví, oni to budou komunikovat možná arrogantně. To není reálné, to si vymyslel, to se děje psychogeně. To je bullshit, jakože to je hrozně nepříjemný a ten člověk to odmítá a pak ještě se to třeba prohlubuje. To je hrozně nebezpečné, takže to musí komunikovat velice dobrým způsobem, musí se dělat osvěta ohledně těch témat, protože je to mega nebezpečný, protože toho je víc a víc, jak jsme propojenější a propojenější. Takže se musíme komunikovat, hej, ta věc, co máš, je mega moc reálná. Jenom vznikla na základě prostě jiných věcí, než si třeba myslíš. A tady jsou věci, jak s tím pracovat prostě. A je to dlouhodobá práce a je to náročný. Protože lidi to odmítají, blokují a doktori to neumí komunikovat. Mm -hmm. Takže wow, velký začíná být tady Tenhle ty psychogení uh, nemoci začíná být velký, velký problém. Korv v době influencerů a, a dalších věcí. Ano, ano. A děje se taky další věc. Spoustu psychogenních věcí mají třeba právě, na začátku jsme mluvili o samotě. Lidi, co jsou sami, tak si vytvářejí symptomy pro to, aby šli do jejich sociální bubliny a k sociálním kontaktu. Co to znamená? Jdou si pokecat k doktorovi, víceméně. Čekají v čekárně, jsou mezi lidma a tak dále to je třeba jejich některá aktivita. A, a tohle to jako skutečně ty praktičtí lékaři potvrzují, že tohle to je občas to, proč tam chodí. A i to je známé jako fenomén. Takže to jsou jako, to jsou hodně, hodně zajímavé věci. Ještě úplně nemáme vlastně systém nastavený na to, aby jsme tohle z ty problémy mohli dobře zpracovat. Určitě. No a ono to má další jako přesahy, že když se vezmeš vlastně ta psychogení kolektivní povaha některých uh, fenoménů, jak to tělo se dokáže uh, jako převlastnit některé jako externí vlastnosti, které se ti nedějou, ale dokážu se v tobě zrcadlit. Z jakého důvodu, že jo? Zase jsme to tady zmínili na tom začátku. Vlastně se to krásně jako propojuje, protože jsme sociální tvorové. Mm -hmm. A díky tomu, že jsme sociální tvorové, tak jsme se vytvořili nějaký sociální mozek. A v našem mozku je to tak jako velmi silná hypotéza, že tam máme ty zrcadlové neurony, díky kterým my kopírujeme chování ostatních. A nejenom to, co, že tam někdo klackem mlátí prostě někoho jiného a díky tomu my začneme klackem mm. mlátit někoho jiného, nebo že ho použijeme k vrajpnutí červa, díky tomu se najímá, má, máme víc kalorií, takže to přenese do další generace. <laughs> Myslím, že si chtěl říct, že to jsou i ty, i ty psychologické aspekty těch typů Přes chování, které se přenášejí my mama skrz prostě. Hej, já mám tady tak. problém se sebou mentálním zdravím a najednou wow, prostě já mám taky najednou, že prostě všechny moje kamarádky mají prostě úzkost nebo něco takového. Jo, ano. A nebo, a nebo a jako přímo to jako reprezentujeme i fyziologicky, že to zrcadlíme, protože ano. díváš ty se někomu do očí a ten člověk je třeba vzrušený nebo prostě uh, má. Jako máš široký, fyziologicky vzrušený. Vzrušený. Ano. <laughs> <laughs> ok. Má široký zorničky, tak ty máš taky se vlastně tendenci naladit na ten jeho vnitřní stav a třeba rozšířit ty své zorničky nebo stáneš sebou. Mm -hmm. To samý tlukot tvého srdce a to samý se ukazuje, že třeba jako mozkový vlny Nějakým způsobem synchronizují svoji hmm. aktivitu podle toho, jestli je ta konverzace třeba víc dopaminová, jako víc je. Uh, aktivní a engaging, jo. A nebo na základě sdílení intenzity toho zážitku, když to bude adrenalinový sport a sdílíš tu stejnou zkušenost, tak máš větší pravděpodobnost synchronizace jak těch mozků, tak té fyziologie. Přesně tak. Takže ta kolektivní povaha je v nás jako zakořeněná a my máme tendenci pro naše přežití, hmm. jako. Napodobovat ostatní lidi. Hmm. Protože třeba to jejich rituální chování, který nemá vůbec žádný smysl tak oni třeba na něco přišli a my o tom ještě nevíme a může to být důležitý pro naše přežití, cože A prestiž bájá se, oni díky tomu získají ten status, cože a nejhorší je, že o tom nevíme že tohle je podvědomý proces a to je crazy ale co je na tom fascinující je potom nejrůznější memy, které se šířejí v té společnosti a třeba to jako fascinuje, to je třeba když vidíš UFO, nebo nejrůznější záblesky na obloze a tak další věci a tak, nebo unášení mimozemštěnama. Takže ty třeba můžeš zažít nějakou třeba spánkovou paralýzu, což je naprosto běžný fenomén, ale ta tvoje asociace a ta psychogenní povádě těch věcí, <laughs> že už o tom víš od někud, tak tvůj mozek to, tomu přilepí tu nálepku toho, že se byl třeba unesený těma mimozemštěnama. Změní se, tě, že ty tam máš tu čočku máš jinou a prostě filtruješ všechny věci, co jsou re třeba relevantní, že prostě seš v posteli a je to blud nějaký, ale vyfiltruješ to, že to je prostě UFO, který tě unáší něco takového. A to je hustý, protože se to šíří a čím více to šíří, tím víc lidí jo. reportuje, že je třeba unesli ty mimozemšťani. To je fascinující. Potom jsou tady další věci, které jsou třeba trošku děsivý a to je, jak lidi v Americe, zase v Americe, tak začaly třeba strhávat 5G, jako věže, který vysáhají 5G signály. Jo, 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 jo. Jo, že mají strach jako ze signálů 5G a že z toho je bolí hlava a že bla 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 vznikají z toho okolo toho různý konspirační teorie. No a co je zajímavý je zase ten psychogenní efekt na tom, Že ty lidi opravdu jako reportujou, že ta hlava bolí a že mají nevolnost a že třeba jim je, je jim mdlo oni jedni experimentátoři na tohleto udělali zajímavou studii, kdy vzali ty lidi do labu a nasadili jim uh, čepice s anténama. A jedné skupině, ty antény opravdu jako vysílaly nějaký jako elektromagnetický pole, jo, nějaký uh -huh. signál. A potom tam byla placebo skupina a ty jejich antény nevysílaly vůbec nic. A v té studii se ukázalo, že ta placebo skupina reportovala daleko jako vyšší Prostě dokonce, což není jako samozřejmost, to to vodiče jako nesvědčí, ale ale že dokonce dělá jako vyšší jo. Uh, reportovanou tu únavu a bolest hlavy a další mm. věci, než ta skupina, která tam opravdu měla ten jako 5G signál. Jo, jo, je to šílený. Uh, ten subjektní prožitek nás klame a čím víc to bude reprezentované v té společnosti a možná ještě, kdyby, kdyby na, náhodou to řekl nějaký prostě autorita. vědec nebo autorita wow, tak to uvidíš prostě reprezentovaný víc a víc. A zase to, je to sebepotvrzující bullshit prostě. To je hustý. Jiný fenomen, syndrom větrných mlínů. Úplně to samý, lidi mají pocit, že větrné větrný mlíny prostě způsobují rakovinu a tak dál. A, jako, jo, fakt? jo. Hustý, hustý. a dokonce v Austrálii byla společnost na fosilní paliva, která sponzorovala této typy příspěvků. který v podporovali to, že větrný mlýny wow. mlíny v nich způsobují bolesti hlavy, nevolnosti. To je a tak kampaň, jo. Je to extrémní, no. Okay. A tohle je jako zajímavý v tom, jakou se, vrací, se vracíme zpátky k tomu mindsetu, jakou sílu má povaha přesvědčení mm -hmm. na prožívání nějaký situace. A když bych to o tom měl vlastně schrnout do nějaký jedný jako z posledních studií, kterou tady chci jako zmínit, co se týče toho nocebo efektu, tak je rámcování znova těch situací. Mm -hmm. Protože máš nějaký lék a teď u toho léku dostaneš takový maličkatý papírek, kde je tisíc vedlejších účinků. A je zajímavý, když lidi, ty experimentátoři, zarámcovali ty vedlejší účinky, jakože 27 ze 100 lidí může většinou jako prožívat třeba nějaký následující negativní účinky tak potom ty lidi reportovali to, že ty účinky spíš se u nich projevily, nějaký ty negativní vlastnosti, ne když tu samou situaci zarámovali tím způsobem, že 73 lidí ze 100 nereportuje ano. žádný negativní účinky. Mm -hmm. Mají naprosto pozitivní průběh. Mm -hmm. Jenom úplně ta samá informace, jako s těma milkshakema, jenom změníš kontext. Mm -hmm. A tohle má vliv na to, jak tvoje tělo a tvoje mysl budou odpovídat na tu danou situaci. Jo. Hele a to je přesně ono. Je, je, je velká, velký aspekt tohle z toho je to, že ty ve světě víc vnímáš a v sám sobě, respektive ovlivňuje ti to ty modely, jak jsme mluvili na začátku. To, ten model, to tvorbu těch modelů tebe a světa na základě toho, co už je reprezentované v tom mozku. A co je hustý je, že to můžou být právě i písmena a číslice, slova, věty. Jo, text, který si přečteš, tak prostě co si ty přečteš? Ty si doslova přečteš nějaký jako negativní věci oproti těm, že by si přežil ty pozitivní věci. A už to, to jenom ten rozdíl, to je přesně to, co udělá vlastně ten efekt, už jenom fyzi, jako fyzicky, to se tam reprezentuje v tom hla, tý hlavě. A to samozřejmě má potom jako ty efekty, to ono to jako bopná, že jo, ten efekt, mm -hmm. prostě pak si řekneš, wow, co když se to stane tohle a teď když, jsi, z toho trošku nervózní, protože jsi trošku ve stresu z toho. Takže to má daleko víc těch negativních dopadů, než na první dobrou se může zdát, takže tohle to je. To je hodně hustý. Jako, a hlavně člověk ještě třeba nechápe pravděpodobnosti, takže prostě jeden z milionů si řekneš, no tak to je jako nic, jo, ale prostě vidíš to tam, zase to tam je napsané, když bys napsal prostě 999 tisíc co jako lidí a jako to, to, je, to je crazy. Je efekt tvýho mozku, jo, jako je konfirmační efekt, mm -hmm. jakože 27 lidí ze 100, no tak to jsem já, to je jasný. <laughs> jo, jo. Ne, nebo prostě, hej, máš nějaký iči, či škrábe kůže, hm, tak jako čeho jsou příznaky jako škrábání kůže, tak třeba, já nevím, u lidí s nějakou totálně hroznou chorobou. Takže jsem hm, tak kůže, to jsem já. A, a, a prostě, jo, máme tendence se doplňovat zase ty paterny a máme zase víc těch hoven na těch sklíček, těch našich mindset brailí, než že by byli schopní je prokouknout skres. A mm -hmm. proto znova musíme si je sundat a zjistit, jakým tím rámcem se na ten svět opravdu díváme. Jo. A pokud víme, že ten náš rámec je třeba spíš negativní, víme, jaký ten negativní rámec má vliv na ten náš život, tak ho zkusit měnit postupně k tomu, tím lepším směrem. A ne úplně, hmm. že se, že se sundám zase ty černý brýle a nasním se ty růžový. Můžu se totálně zavřít zase v nějakých jiných jako toxických hmm. přístupek a tak dál. Ale spíš zmírňovat ten negativní vliv těch černých hmm. o trošičku. Jo, přesně. Fak je jako zkoum, zkoumat, udělat, udělat to takový jako experiment a neustále jako být všímavý vůči tomu mýmu vnímání, vlastně, vůči tomu mýmu vnímání a to mi přijde užitečný. A pak jako fakt, když by to byla Nějaká jemně jako do pozitivna, si myslím, aby jsme vyrovnali ten nějaký negativní bias, anebo jemně do pozitivna, že prostě už známe ty open placebo label studies, že prostě ví ty lidi, že to jsou placebo, jak jste tady zmiňoval. Proč si neudělat svoje vlastní z něčeho? Jo, že prostě já nevím, já si dávám čagů, nebo něco, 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 ale část toho efektu já vím, že mám na to načtený studie, a nutně vím, že část toho efektu bude placebo plus ten reálný třeba efekt. A proč já toho nevyužít? Neřeknu si, je, tak já mám část toho placebo, tak to je na hovno. Ne, že jo, to je, to je, prostě boží. V těchto případech je to boží, takže prostě využívat toho tam, kde to jde, ale v zároveň, jak jsi říkal, soustředit se na to, na ty, na ty občas věci, které tam jsou navíc, přebejvají a zkresují nám to tím negativním způsobem. A dávat si pozor na to, co pouštím do té své pozornosti vlastně. To si myslím, že je strašně důležité. A já tady mám ještě potom takový, takových pár jako věcí, akčních, které můžeme dělat, a uh, proto, abychom ty věci mohli měnit, ale ještě předtím bych se rád dostal uh, k dalším vlastně zajímavým fenomenům. Jo, určitě. Já bych tady vlastně ještě jenom rád, protože jsme tady řekli, že máme nějaké třeba negativní předpojatosti a že ta cesta nemusí být úplně, že budeme stoprocentně pozitivní. Mm -hmm ale že spíš se můžeme přibližovat k té pozitivitě. Mm -hmm. A my ještě můžeme úplně jinak změnit to rámcování naší mysli. A to je, že se podíváme do toho dlouhodobého kontextu. Najednou v tom dlouhodobém kontextu, tak když se podíváš na jakýkoliv vývoj, tak tam jsou růsty a pády a růsty a pády. Je to taková neustálá seberegulace. Takže ty, když seš třeba vzrovná v tom údolí, kde se spadnou z té hory a není ti úplně zrovna nejlíp, a říkáš si, teď vidíš ten svět těma černýma brailama, který ti ten tvůj mindset jako nastavil. Říkáš si, teď je všechno fakt na hovno. A ty v ten moment se můžeš vrátit v těch vzpomínkách, když jsi byl na tom kopci a zjistíš, že tam jsou nějaký křivky, které jdou nahoru a dolů, to jsou spíš kopečky, a podíváš se do toho dlouhodobého fungování a zjistíš, to jo, wow, mě třeba ten můj stres teď, ten tady prožívám, tak mě povede k nějakým dobrým rozhodnutím budoucnosti. Mhm. A nebo mě ten stres teď právě posiluje a já díky tomu budu odolnější mhm. v budoucnosti. Boží, boží. Uh, jenom ještě posledně jako praktiku k tomu len z tomu, co jsme zažili my dva, že jo. My jsme si, my jsme si prostě taky vyměňovali spoustu možná psychujních věcí na 100%, co odehrává. Jako jsme v blízkém kontaktu, jsme kamarádi, kolegové, něco, něco, něco. něco. Je to hodně, děláme podcast. No a prostě občas někdo má alergii, občas někdo, nevím, nastyne, něco, něco, něco. A sdílíme to spolu, že prostě, jo, jako sdílíš to s tím druhým člověkem, že jo? jsme si řekli, že, že v občas prostě vynecháme některé ty negativní věci, protože my jsme se to učili hodně na začátku. Tam bylo nějaký jako bullshit uh, třeba a snažili jsme se to jako filtrovat a přerámovávat aktivně velice. Teď to prostě v občas si potřebuješ třeba postěžovat. Takže teďka no, si je. snažíme jenom to rámovat tak, že hej, jako ten tlak je enormní občas a potřebuješ si v občas říct, hej, mě fakt třeba na nic, nebo jsem fakt mega unavený, ale už se snažíme to říkat třeba někomu jinému, nebo víš, jakože neřekneš to takovým. A nebo ne v té každé situaci. Jakože... A nebo v té každé situaci. A se z toho stane joke, jako, je ano, tí, ano, jako ano. Že hej, dneska se tím na hovno. Jo, jo, jo. Jo, přesně, přesně. Takže to je jenom další věc. Vaše okolí záleží na něm a zkuste si se svýma kamarádama, lidma a tak dále říct, hej, co když teďka si tyhle věci, které sdílíme, ano, pojďme tady být pro sebe, pojďme je sdílet dál, ale pojďme je sdílet v nějakém jednom bezpečném kontextu. Třeba tam na židli v šamance. <laughs> yes. Nebo něco, něco, ano. něco. Jo, fakt si dáš specifický kontext a tam si to bude sdílet. A, a samozřejmě. No, si dát magický kontext. Magický kontext, jakýkoliv. Jako si dáš ten předně, tak máš se prostě to místo, jo. kde třeba víš, hej, je hrozně těžký mít jedno pracovní místo, kde se snažíš dívat na seriály, já nevím, číst, psát, pracovat, jíst a tam všechno se ti bude míchat dohromady a je fakt užitečný ty nervový stopy, neuronální spoje mm -hmm. rozdělit yep. a, a fakt třeba já s tím jídlem chodím na ten balkon yep. a tam mám stress free environment mm -hmm. to bez prostě... telefonu, bez ničeho Přesně tak. Mm, to je a super. jenom uh, přítomnost lidí s, pozitivním, s pozitivnějším trošku přístupem, tak může až o 15% zlepšit tvoji kvalitu života Další studie. Wow, hustý. A to je přesně ono. Ty, ty můžeš zažívat ty shity a můžeš je sdílet, ale prostě máš tam ten dlouhý rámec, máš tam ty další rámce. Víš, to se vždycky říkám. Hej, já vím, že teďka prostě já se ne, nemůžu jako z ničeho nic sedět, jako Bůh prostě, nebo úplně skvělé, protože fakt máš třeba brutální alergii, něco. Ale já vím, že to je prostě v pohodě, že se fakt za chvilku budu cítit líp, že já můžu teďka být ten piece of shit, tyjo, který jako aktuálně jako moc věcí fakt nezládne, protože prostě zánět věci, věci, věci ale to je v pohodě. Jo? A, a, zároveň se snažíš si neříkat, že, že to nejde změnit. Takže snažíš se to měnit aktivně, jenom je to v pohodě, tak jak to je právě teď. A zároveň jako být informovaný tady je úplně jedna z těch, z těch největších heků, který my můžeme udělat, protože zkrátka třeba bolesty součástí našeho života, alergie a tak dál. A teď ale čeho ty se bojíš při bolesti? To jsou třeba nějaké třeba chronické bolesti kolena. Následky Bojí nebo nevědomost. Následku, že tvoje tělo nějakým způsobem se rozbije třeba. A nebo když máš alergii, tak se třeba bojíš, hej, máš zánět a teď budeš nemocný, aby se se by ulevit a tak dál. Ale ty, když opravdu zjistíš skrze nějakého odborníka, ať už to je tvůj alergolog nebo třeba fyzioterapeut, že tam jako není nic špatně, že se nemůže, nemusí jako nic rozbít, tak wow, hej, co já teď můžu udělat? Já můžu ty kolena posilovat, já můžu začít dřepovat. Hmm. nebo s tou alergií, hej, já třeba potřebuji fungovat a tak si dám, OK, antihistaminika, dám si k tomu kafe nebo se budu zacvičit a zmírním ten projev, který je teď vlastně není relevantní. No, zrovna u alergie je to dobrý příklad, protože to je vlastně fakt jako doslova bulšitování tvého těla, jo. což je jako jo. fascinující věc. <laughs> prostě, <laughs> prostě. Uh, znásilňování imunitního systému. Kdyby, kdy mají orgie a ty trpíš. Jo. Ale tak prostě aspoň, aspoň někdo si užívá. <laughs> <Wow>. <laughs> no a ten, vstý, ten kontext, jakože všude, kdyby prostě kytky orgazmus, orgasmus, že jo, tak si fakt jako jsme, žijeme fakt jako, hodně v porno světě, ah. všude orgazmy kolem, víc, co? A tak jako my žijeme v pornosvětě, že My žijeme v pornosvětě. Jako, prostě život je celý jako, jenom roznožování. Ty, jakoby lidi jsou pod oblečením nahý, víš co? No. Wow. Red pill. <laughs> wow, to jsem. Mám z... něco, o čem jste ještě nevěděl. <laughs> jo, no. biological based. No, ale, ale takhle se zkus občas kámu projít, jako po, ulici. Ale no, není, pro tebe jo, pro mě no ne, ale... já nic nevidím. Takže. <laughs> Já to, nepřist, já to nevidím, já, já, prostě, tě, já moc jakoby, tam, já to cítím jenom. <laughs> jo, to ne, ne, si ne, si ne, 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 wow, vždycky říkáme wow, ty rozdíly mezi wow. naším, že já věci spíš teď wow. a když to vyvidí, vidí, ale u to, tohle... Tebe to musí být hodně, jako, že nemáš moc jako osobní prostor v tom veřejném prostoru. Ne, ne, já to zaprvé to yes. nedělám a za druhé nevím, jak bych si to jako mohl jako nějaká představivost tam je, ale prostě je taková limitovaná. Nejsou přímo mě, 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 obrazy. Jo, to hlavy skočí a pak je to prostě, že mi to pronásleduje a fakt je to docela štve. Hustý. Že na tě nemáš kontrolu. Jo, no a já, když <laughs> občas hodím něco nechutného do hlavy a mm. cněju se mu. Mm. Ale fakt málo kdy, jako jsem hodně ohleduplnej, Můžu ti dělat daleko horší věci. Jo. No nic. Jsem rád, že to neděláš. No. Že, že. Tak jo, zpátky k mindsetu. Krištofe, <laughs> prosím tě, úzkost. <laughs> fakt bych se rád pobavil o úzkost Ne, úzkosti, promiň, stres. No stres. stres. Chtěl bych se o stresu. Ah, stres. Zase. To je úplně samý jako s tím zdravým jídlem, mm -hmm. s tím, jak nám naše společnost jako ovlivňuje rámcování nějakého fenoménu, který tady je, a ovlivňuje to, jak naše tělo reaguje na ten daný fenomén. Mm -hmm. Stres. Hrozně důležité uvědomění je, že stres je uh, jakýsi platidlo na toho našeho těla. Uh, platidlo, které nám umožní, že přežijeme. Platidlo, které nám umožní, že ráno vstaneme z postele. A je hrozně důležitý, ale. Má přímo nějakou jako definici jako ve fyziologii, že je to nějaký stav organismu, nějaký vybuzení, něco, něco, něco. Mm -hmm. A my jsme ho zařadili do takové škatulky, že stres je něco opravdu negativního a že nás to poškozuje. A, strašným tím a tak dál. Co to, že na všechny všude titulky, no jasně. teďka ještě víc a více a víc doba stresová, a přesně. A, a, jak k čemu to všemu vede, jak to vede prostě více onemocnění, tohle, tohle, to jsou asociace, ale vlastně a... možná tyhle titulky právě nejsou až tak užitečný pro nás. A pokud o tom člověk neví a nedokáže jakoby vědět o té pozitivní stránce stresu, my v našich přednáškách většinou už ho prezentujeme, že máš ten akutní stres, mm -hmm. ta je mega pozitivní, a potom ten dlouhodobý chronický stres, který je negativní. A teď ale je zajímavý, že k tomu chronickému stresu může přispů, jako přispívat i to, jak ty vnímáš ten samotný stres. Ano, ano. Jestli ho vnímáš jako něco pozitivního, anebo jako něco negativního. Hmm. A tady přichází ta zajímavá věc, že zase ve studiích, kde se dívali na vnímání, rámcování lidí ke stresu, tak ty lidi, kteří ten stres rámcovali pozitivně, tak se ukázalo, že měli daleko jemnější odpověď jako kortizolu na nějaký stresor. Takže stresový hormonu. Přesně tak, stresový hormonu, který potom, když je právě moc v tom našem těle, tak má tendenci třeba poškozovat i naše tkáně a tak dál. Oproti lidem, kteří měli naprosto přesně jako negativní přístup ke stresu, ty ten stres měl tendenci daleko víc třeba jako vyčerpávat a poškozovat mhm. a tak dál. Což je hrozně zajímavý uh, No. <laughs> Já jenom k tomu, že vlastně uh, že tohle z je obří obří téma, protože vlastně dneska o tom se, to se dostalo tak strašně moc do té popkultury, jako je to úplně všude, je to prostě, když jsi byl malý, tak jsi slyšel od mamky, od taťky něco, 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 je, já jsem vystresovaná, je, já jsem vystresovaný, něco, něco, něco a teďka jako, ty si to teprve začínáš rámovat a nevíš, co to třeba znamená, já jsem jako mm, to považoval za fakt jako vlastně negativní věc, a, je to hrozně divný, protože prostě ten stres je že evol evoluční adaptibilní mechanismus. A fakt, jak se říkal, chceme zaprvé tady říct nějaké jako reálné věci, co se dějou, ale zároveň trošičku začít měnit ten přístup k tomu stresu, protože právě ale já, myslím, že to dělá ale jak zase ty dva typy mindsetu ohledně stresu. Něco jako deliberating, že prostě tě je úplně jako zničující stres, ale můžeš mít druhý typ mindsetu, kdy ten stres tě trošičku posiluje, zlepšuje a tak dále. A myslím, že je fascinující studie, kdy oni se snažili vzali si právě skupiny lidí a snažili se předámovat jim pomocí tříminutového videa, který bylo naprosto totožný, jenom byly tam trošičku jiný pojmy, mm -hmm. tak se snažili předámovat anebo informovat o stresu. A potom tam byly jako fascinující výsledky, co tři minutový video udělalo právě s tím, jak ty lidi, jak ty lidi reagovali na stres když budu reagovat na tuto studii, uh, tak tam bylo zajímavé, že oni si vzali ten mechanismus toho stresu a to je vypraví se ti adrenalin, vypraví se ti kortizol a tyhle ty věci. Ale za co může adrenalin a kortizol? Ano, nebezpečí, hrozba, můžeš utíct. A na té druhé straně? Wow, příprava. Příprava. Hmm. Motivace. Motivace. Hmm. Jako výkon. Fy performance. Fyziologické zrušení. A tohle byl ten rozdíl s těma zprávama. Hmm. A ty lidi, kteří byli většinou pod velkým stresem, byli to nějaký pracovníci, a už nevím, kde v nějaké firmě možná. A tak těch, během těch tří týdnů tak reportovali nejrůznější třeba zlepšení různých různý jako výkonnosti, ale i třeba únovy a regenerace a tak dál. Ty, kterým byl jako prezentovaný ten motivační aspekt toho stresu. Jo, takže bychom jako přesně chtěli vlastně provést to samý, jenom fakt jako ten stres můžeme vnímat různýma způsobama a Pojďme ho zkusit společně. A tohle je pro nás i dobrá věc, protože my si tady vytváříme to account a my se to snažíme s tím pracovat už dlouhodobě. Ale samozřejmě každý připomenutí, každá další integrace do toho našeho života, aby se zostalo automatem, kdy wow, já tady cítím nějaký tlak. Co my děláme před, před, před konferencí? My a, a jako zcela už automaticky a vědomě přerámováváme tu situaci na to, že to je stav zrušení. Jdeme třeba to spojit s nějakou fyzickou aktivitou, jo. aby ten i organismus věděl, že to je jenom zrušení. A tohle to je mega moc užitečný. Takže cokoliv, co přináší nějakou stresovou věc, tak si můžeme i uvědomit, že jsou nejrůznější fenomény toho, když nás čeká deadline a máme stres z toho deadlineu a potřebujeme něco dodělat. My nejsme schopni to dělat třeba dva týdny předtím. Ale když už se to blíží, tak náš organismus potřebuje určitou míru zrušení pro to, aby jsme měli dostatečně motivaci, dostatečně úsilí, dostatečnou fyziologický zrušení na to, aby jsme to vůbec začali dělat. A tím se nám třeba zlepšuje kreativita, výkon, řešení problémů, kognitivní schopnosti. A to je naprosto fascinující. Ale musí to být zkomplementovaný přesně, když máš úzkost něčeho budoucího. Mm -hmm. Tak To musí být zkomplementovaný s tou akcí. Ano. Až když tě přepadne úzkost ohledně nějaký, že máš za ten deadline, tak hej, ta úzkost ti teď vytváří ten adrenalin a ten kortizol, Hm, co tak, kdybych mohl tu energii vzít a někam jako investovat. Tak a můžu investovat do toho, že ten úkol teď dodělám. Mm -hmm. To je úplně super. Jo, jo. A je to hustý, že právě fyziologicky tyhle stavy jsou velice, velice blízko. To je obsah jednoho z našich redpillů, kdy můžeme přerámovávat právě nějakou tu třeba jako úzkost nebo trošičku malenký strach nebo nějaký takový malinký nepříjemný pocity. Správě s tím zrušení. Nervozita a vzrušení velice, velice blízko sebe. Na to se váží ještě další spousta věcí. Ještě jednou bych chtěl jako zmínit elitní sportovce, kterým se ukázalo, že právě pro ně, že jo, ta míra stresu je naprosto zásadní proto aby vytvořil nějakýkoliv výkon. Hmm. Tam, když je člověk jako vyzenovaný, tak vlastně je to velice, velice těžký. A, ale co mě zaujalo, tak byla jedna studie na basketbalistech, který házli na koš a občas ty basketbalisti jsou prostě fakt jako nasraný. Hmm. A prostě mají nějakou jako emoci, nějakého vzteku. A ukázalo se, že ty vsteklí tak byly daleko přesnější v tom házení, okay. ofoč, než, ty, než ty, který vsteklí nebyly. A mm -hmm. představ si Michael Jordana. Byl úplně krásný dokument o něm The Last Dance na Netflixu. A on podával ty nejlepší výkony, když ho někdo nasral. Mm -hmm. On prostě použil tu emoci toho vsteku a teď se na ně jako svez a podal úplně jako ten nejlepší, nejlepší možný výkon. Uh, takže my jakýkoliv ty emoce, já si to představuju, přijde ta emoce nebo přijde ten stres a my to můžeme využít, využít jako to vozítko, který přijelo, že ten tvůj barák, ten autobus, který jezdí nepředvídatelně prostě párkrát do dne a ty na ně můžeš naskočit a můžeš s ním odjet tam, kam to potřebuješ, mm -hmm. Doděláš ten úkol nebo prostě jdeš na ten zápas a nebo jdeš na to pódium, s kterým máš zatracený strach a ty to přerámuješ a dáš tam o trošku lepší výkon než prostě bys dal ve stavu, kdy budeš naprosto vyděšený, když to mm. publikum sežere. Jo, a myslím si, že ještě takový jako přesně fakt si uvědomit takovýto meta přesvědčení v ohledně z těch některých možná prožitkové, jako subjektivně negativních třeba aspektech, tak fakt jim vlastně být za jako vděčný, že vlastně wow, ok, tady něco přichází, to znamená, že na tom následující, na té události, která se má dít něco, něco, ono mi na ně asi záleží, Ono mě to na ní připravuje nějakým způsobem. Jo, někdy ano, skutečně ho mnoho. My se tady bavíme o stres redukujících technikách neustále, jakože můžeš fakt zpracovat i s tím tělem. Ale pojďme to využít, ty naší mysli a podpořit to tělo. To si myslím, že je prostě zcela zásadní. Takže uh, to, to je jako fascinující, jako vůbec, že zase hrozně jsem vděčný za to, že někdo si vzal tuhle myšlenku, dělá na to research, má na to tak jako robustnější a robustnější data a to, co se zkoumá prostě jsou na to, já nevím, nejrůznější, jako i odzdělení, prostě už na velkých, velkých univerzitách, takže boží. A s tím souvisí, že i růstový mindset, zkrátka. Mm -hmm. A tady je ta síla toho vzdělání, že přesně, někdo ti řekne o stresu, a teď ty vůbec o tom nic nevíš, nezajímáš se o to, nestuduješ biologii, většina lidí nestuduje biologii a najednou někdo řekne, že stres je negativní, tak jasně, že každý stres bude negativní a ty prožíváš stres a najednou, wow, hej, to je negativní. A najednou ti to někdo změní, hej, ten stres může být i pozitivní. Hmm. A ten je wow, naučíš se, hej, ten stres může být i pozitivní, já se na základě něho můžu posilovat a potom prostě přijde Karol Veková a řekne ti, wow, růstový mindset. Hmm. A ty si řekneš, hej, každý můj fail, tak je nějaký proces učení a v tom dlouhodobém kontextu, já když zažívám ty drobné stresy, tak se stávám silnější a dostávám se k nějakému antifragilnímu fungování, což znamená, že vlastně sám sebe posiluju uh, ve světě každého nového stresu. Že ten stres tak mi neničí. A najednou tohle je ta cílá rovinka, kam se chceš dostat. A k tomuhle tak bych se tady ještě rád pověnoval jednomu fenoménu, který určitě se mnou souvisí nejenom s mindsetem, ale právě i se stresem. A to je naučená bezmocnost. Hmm. Říká ti to něco? Jo, trošku mi to říká. Říkáme to asi to, že možná prostě člověk párkrát zažije to, že něco nezvládne, něco si nedo, nemůže dovolit, nemá na to, nevím, energii, nebo, já nevím, třeba decvičit a onemocní. A když se to stane párkrát za sebou, tak ten organismus se možná učí, že to znova v budoucnu už nezvládne, že znova se stane nějaký takový fuck up. A to, to mám pocit, že je taková jako. Typ naučení bezmocnosti. Jo, a já ti řeknu studie na toto téma. A ty studie jsou z roku 1967 od Seligmana, který právě studoval naučenou bezmocnost u psů. Ty studie jsou taky, taky slavní, vždycky je tam jako hezký přehled těch docela do dobrých známých studií. No a tato, ten Seligman tak dával vlastně elektrošoky psům. Mm -hmm. A, ale co se z těch studií ukázalo? A taj, myslím, že ale to nebyly takový jako crazy, že ne, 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 ne. Ne, jako aby to neznělo zase. To ne, ono to, oni to... Bylo to... Prime, no, jsem tady <laughs> jo, no, jo, no. <laughs> jo, jo. byly, to, ale ne, jenom, byly jsem... to docela mild, trošku. Byly, nepříjemné, ale nebyly tady. jako, že by umřeli, nebo je to hodně bolelo. No, takže jsem tady tak naprimoval lidi, že to bylo něco hroznýho, a vlastně ve zkušenosti to vlastně vůbec jako nic hrozného nebylo. Jo, jo. Takže jedna skupina, tak to byly psy, kteří vlastně nic nerostali, byli jako v pohodě. A potom, co bylo zajímavé, tak oni měli nějakou jako ohrádku a teď tu tam pustili tu druhou skupinu, která dostala nějaký jako mild šok. Elektrický šok. A oni ten šok mohli zastavit tím, že zmáčkli páčku. Takže se ty psy naučili mačkat tu páčku, vždycky, když přišel ten šok. Ale pak byla třetí skupina, kterou dali dvou ohrádku vedle a ty tam žádnou páčku neměli, ale taky dostávali ten šok. A oni byli závislí na tom druhém psovi, takže zmáčknu tu páčku a teprve tehdy jim ten šok přestal pardon, oni tam taky měli páčku, a ta páčka nefungovala. Jo, jo, jo. A ty třetí psy, ta třetí skupina psů, tak neměla tu kontrolu nad tím efektem. A oni se naučili tu bezmocnost. To znamená, hmm. že oni potom udělali návazující experiment, kde měli jednu ohrádku, tam měli překážku, potom měli druhou ohrádku. V jedné ohrádce ty psy dostali ten elektrický šok a když přeskočili, tak v té druhé ohrádce byli v bezpečí a byli v pohodě. No takže tu druhou skupinu, ta první skupina, že ho přeskočila automaticky, tam potom byla bez šoku, druhá skupina, která dostala ten šok a potom ho zastavovala sama, takže, to, že, tak, takže, měla tu kontrolu, tak taky přeskočila a potom neměla ten šok. No a co se stalo u té třetí? Ta třetí skupina, která se naučila, že to mačkání páčky tak je naprosto bez výsledku, že nemá tu kontrolu, tak oni úplně pasivně si lehli a prostě jenom jako přijmuli vlastně to, že dostávají nějaký wow. šok. Ani vůbec neskoumali tu aktivitu kolem a ne, ani, ani se nesnažili přeskočit jako tu přehrádku, že tam vedle že tam vedle prostě že, že existuje nějaká možnost, jak se z toho dostat. Wow. Tohle je naučená bezmocnost. Hej, tohle se šílený. A, a jenom prostě právě ještě pro ilustraci fakt je to o té vlastně kontrole, že ten pes získává kontrolu nad tím stresem. I když, ten, I když toho šoku mohlo být úplně ekvivalentní množství, tak ten první ohrádka, oni prostě měli kontrolu nad tím stresem, což je jako, nebo nad tím šokem, což je jako úplně neuvěřitelný. A mě to ještě v kontextu tohle to mě napadá, ještě jako další animální experimenty zase na myších. No, ještě. Já ještě teda nemluvím mm -hmm. mm -hmm. A myslíš si, že se z toho ty psy dostaly? Z um, bezmocnosti? Jo. Jo. Myslím si, že se dokázali naučit a přerámovat to po nějaký době. No a zajímavé je, jak se to dokázali naučit. Oni se to totiž nedokázali naučit sami. Mm -hmm. Ty experimentátoři je museli vzít a přímo je zvednout a jejich nohy začaly, začaly hejbat jejich nohama wow. a dostat je do toho druhého kotce, kde ten, mm -hmm. ten elektrošok nefungoval. Najednou oni přišli na to, že existuje jiná možnost. Mm -hmm. A vždycky trvalo minimálně dvakrát tohle museli udělat, aby ten pes potom sám se zvednul a přeskočil ten kotec. Takže jde to znova zvrátit, vlastně ta naučená bezmocnost, ale je tam daleko větší potřeba nějaký akce z toho vnějšího okolí. A to je přesně to, proč funguje psychoterapie, proč funguje uh, psychohygiena nebo... Jo, no a tady k tomu vlastně možná velice jako k věci, jako kdokoliv, každý z nás myslím, že zažívá občas jako divný, nepříjemný momenty nebo strasti nějaký, tak jako je tady jiná možnost, jakože jenom prostě jenom tohle ta věc, jakože Zkomá se i třeba efekt, a hodně do hloubky i v medicíně, efekt nějaký, jako hope, česky, prosím. Důvěra? důvěra, nějaký jako důvěry, nebo naděje. Naděje. Jo, takže prostě jenom mít v hlavě naději, že existuje jiná možnost. I když to vypadá, že prostě ne, i když to vypadá, že hej, já jsem to 100 stokrát, prostě, ale mít tu naději, že existuje jiná možnost, bude dělat ty rozdíly potom. Protože tohle to bude ovlivňovat tu míru stresu, aktivitu, jakou ten člověk bude dělat a tak dále. A pocit kontroly. To je strašně důležitý v tom našem životě. A, ale zajímavý jsou experimenty právě třeba na myších, kde ten pocit kontroly může se trošku zvrátit. A taky e, byli potkani a dávali jim elektrické šoky a signalizovali jim, jestli, kdy, ten, kdy jim ten šok přijde. Když jim ten šok, když ti zasvítilo světílko, a za 10 sekund přišel ten šok, tak měli jako věděli o tom, už nebyli v tom jako neznámou a věděli, že to přijde, a nebyli zase tak vystresovaní. Bylo to jako docela v pohodě, mohli se připravit. Když to přišlo, když zaslítilo světlko a oni se naučili, že ten šok přicházel za jednu sekundu, tak byli daleko víc vystresovaní. Neměli dostatek ča času se na to připravit. Bylo to prostě furt dost velký stresor. No a pak fascinující věc, že ta míra kontroly, ona není až tak občas dobrá v tom, když víš, že ten stres přijde třeba za dlouhou dobu. Tak udělali to, že zasvítilo světlko, ale ten šok přišel až za jednu minutu. A zase, velice negativní dopady tohohle z toho, zase byly extrémně moc ve stresu. To je mega hustý, protože prostě i v našem životě jsou nějaký momenty, který se nejsou úplně přirozen vědět, že za rok se bude dít nějaká stresová situace t -t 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 -t. a tohle to nás může dlouhodobě stresovat, i když nad tím třeba máme kontrolu, i když víme, že to přijde a tak dále. Takže jo, občas je dobrý zapomínat nějaké věci, které jsou hodně jo, nebo jestli je přerámovat nebo tak a prostě je to ten messy middle, je to ta, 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 ta střední rovina, kterou je dobrý v tomhle tom kontextu uh, taky najít, což je jako hustý. Určitě a jenom proto děláme čili meditaci, že jo? Mm -hmm. tam je nějaký extrémní stresor, jako je, jak je, jako čili, a tím pádem, že člověk na to nějakým způsobem připravený, tak je to jako jenom ta kontorka -ko zase těla chvilečku předtím, ještě mm -hmm. je to dobrovolný a ten stres je potom z toho jako menší, jo. než kdyby ti někdo hodil čili do jídla. Jo, nebo kdyby ti, představ si, že tě někdo strčí prostě do zamrzlého jezera. Jo. Místo toho, že se minutu připravaš, půjdeme se vykoupat, tak se chvilku rozmyslíš a nejdřív jako, oh my god, to nezlánu, nebo zjistíš, že to bude dít, ale máš šanci se na to chvilku připravit, než tam, no a teď si řekneš, hele, za dva měsíce zažiješ prostě věc, co si nikdy nezažil, půjdeme do ledového jezera, tamhle někde, prostě bude to fakt jako extrém, a neměl bys třeba možnost na to trénovat, nebo něco takového, jo, tak bys možná z toho byl za tu dobu vystresovaný, jo, třeba, extrémně třeba. Změnit a ano, Se těšit. Ano, nebo přesně. No, ještě poslední věc vlastně ohledně Stres, stresu trošku a vlastně trošičku se to váže k, tý, jakoby, k těm uklízečkám a všem těm s tím věcem. Já ještě předtím tě do toho skočím. Skoč do toho. To. ještě se chci povědět na učení bezmocnosti. Jo. Uh, fascinující věc. Udělali studie na to, jak Cvičení upotkanou Tím, že běhali v tom kolečku, tak jim zmírnilo tu naučenou bezmocnost. Asi. A přímo se jim začala objevovat aktivita ve frontálním jejich ve frontálním laloku, hmm. což zase je asociovaný jako s nějakou, s nějakou kontrolou a tak dále. A to samý u lidí, hmm. jak prostě cvičení, když samotné, chodili, když běhali v, kol, ne, v kolečku, se tam, <laughs> to to ne, ale prostě jak cvičení ti <laughs> umožňuje zmírňovat a preventovat jako jakoukoliv naučenou bezmocnost, která jak už hmm. víme, tak je třeba asociovaná jakože s depresí, s úzkostí, ale třeba i z neschopnost jako vystoupit z nějakého toxického vztahu, že vlastně ta myšlenka těch pozitivních stresorů, právě otužování, kontrolovaný kontext, čili medit, uh, cvičení, a já nevím, můžeš prostě, protože může být stresor, to, že někomu dáš placáka na ulici, mm -hmm. vystavovat je těm jakoby svým stresorům, který si vymyslíš, nebo jedeš do zahraničí a neumíš cizí jazyk. Tohle všechno můžou být nějaký pozitivní stresory, které tě připravou na budoucí situace a zároveň zmírňují tvoji naučenou bezmocnost a vůbec možnost, že si je někdy vytvoříš v budoucnosti. Mm. Takže já si myslím, že je naprosto skvělý zase převzít tu kontrolu, nebo že ta kontrola vůbec existuje. Mm. Že, ty si, že ty se můžeš jako naučit některé praktiky, které ti umožňují vytvořit si jako silnější tu odolnost v určitý bezmocnosti, což je na úrovni třeba toho těla a na úrovni té mysli, ty můžeš začít praktikovat něco jako je stoicismus. Mm. A stoicismus vůbec jako memento a tyhle ty věci, pamatují na smrt, všechny ty, ty jejich praktiky, denníky, tak ti zase umožňují trénovat tu svoji mysl a budeš se připravovat na to, až se rozsvítí to červený světílko a to by prostě bude jedno, jestli ten stres přijde za tu vteřinu nebo za, za, za tu minutu. Budeš mít nějaký jiný fyziologickou odpověď, ale už budeš umět tu situaci nějakým způsobem interpretovat a když už ta situace stane, tak se z ní nebudeš stresovat potom dlouhodobě, když na něj budeš vzpomínat, A tvůj stres se vrátí na nějakou základní hladinu aby ty se mohl dále fungovat v běžném životě. Jo, super, super. Uh, já tady mám další věci, ty, vtipný, ty začal, já jsem chtěl mluvit taky o myši, nebo o potkanu, který běhá v tom, uh, v tom kolečku běhacím. A uh, jsou je fascinující studie, kdy vlastně uh, zase, když jo, prostě potkaní myši rádi běhají, a naběhají úplně třeba stejné množství jako druhá skupina potkanů, který ale byli nucen do toho běhání. A ukazuje tak se, byli že byli, byli prostě, nemohli z toho vylézt, tam museli a... tam prostě běhat a tak dále. A, a měli právě nějakou negativní zpětnou vazbu, když přestali běhat. No a ukázalo se to, že nucení toho běhání snížilo, vlastně vymazalo ty pozitivní benefity toho cvičení. A ty potkani, který běhali sami, dobrovolně, prostě to mají rádi, tak viděli ty benefity. A to je strašně fascinující, tohle je spíš jako na Třeba rodiče, týmy, organizace, že lidi rádi zkoumají a dělají věci. Nebo se hejbou. Prostě fakt jako my jsme hodně, děláme fakt jako spoustu věcí hodně rádi. Jako nevím, zahraničíme a tedy, a tedy, a tedy. No ale vem si, přehoď si ten kontext a někoho nuť prostě pracovat na zahradě třeba a tak, a, a tak dále. Někoho nuť prostě se učit věci, které ho třeba nebaví. No a tohle je fascinující, protože on může dělat úplně stejnou, stejně hodně té práce třeba, ale v jiném kontextu a bude z toho mít požitek, a než aby ho k tomu někde nutil, měl nějaký tlak a tak dále. A tohle to vidíme dneska v organizacích, které se snaží být agilní a dopřát těm lidem. A slyšeli jsme o takové konferenci, že jo? No, ty možná nebyl, ale jak, jak teďka jako Gen Z a prostě mladší jako generace vůbec nejsou schopni vydržet u nějaký věci hmm. a ty organizace, organizace se přizpůsobují a dávají jim totálně volnou ruku. Takže prostě, hej, ty chceš z marketingu na, nevím, technologické inovace, jasně, jdi tam to zkusit a takhle. A teďka najednou ty organizace rostou díky tomu, protože ty lidi si najdou to, co je baví a budou tam podávat třeba tisíckrát lepší výkon, jako doslova. slova. A to len jste fascinující, takže na to jenom myslet, když možná někoho nutíme do něčeho, možná to bude dělat třeba sám dobrovolně, třeba jindy nebo za nějakou dobu. A jo, jasně, jsou situace, kdy musíme něco prostě udělat, musí se zvládnout. Neříkám, že to je, to je, že to je dogma. Je to prostě jenom fenomén, který se objevuje. A to je zase nějaký rozdíl mezi vnitřní a vnější motivací. Že zase mm -hmm. jako, určitý množství peněz už tě přestane motivovat. Potřebuješ nějaký základní, ale prostě potom ty vnější vlivy přestanou mít takovou moc. A možná je to jako u té social prestige, tam je to trošičku jako na diskuzi, mm -hmm. ale samozřejmě, že jako jinak ta vnitřní motivace vždycky bude mít ten nejsilnější efekt. Mm -hmm. A tak abychom to možná zahrámovali. že jako ten mindset, tak co, co si z toho, toho bereš? Hele, já bych ti chtěl říct ještě jenom, než to schrnout, tak já bych chtěl říct ještě jeden hodně zajímavý fenomén, hodně důležitý a jenom schrnout vlastně pár studií do, do takového zajímavého rámce. Já už potřebuji na záchod, víš, tak pospíchám. Jo, já taky, já už <laughs> taky, ale říkal jsem si, že to vydržíme. Takže, uh, my ten mindset můžeme brát i v dlouhodobém kontextu a jsou fascinující studie, která, který uh, zase dělají přímo jako jedna typka zkoumá to, jak vnímáme stereotypy stárnutí. Říká se tomu ageism, nějaký jako, no prostě ageism, ne, nedokážu to přeložit. Starnotismus. Starnotismus, divný. Uh, bož, no, to je jedno. Uh, tak Tohle to je soubor nějakých stereotypů, který vnímáme ohledně stárnutí a je to, že prostě chátráme, že jsme nemocní, špatně chodíme, buď nás klouby, blablabla, zase všechny ty jaký nápisy, co prostě vidíš, máme víc Alzheimera, prostě poruchy, nějaký demence a tak dále. No a se, že tyhle stereotypy ovlivňují skutečně tu fyziologii a výrazným způsobem. Ze všech studií, co jsem tak nějak kolem mindsetu hledal a viděl, tak tyhle byly vlastně měly úplně nejsilnější efekt protože snižovali třeba incidenci, ty, ty, ty negativní a pozitivní přesvědčení, ty rozdíly měnily incidenci Alzheimera nebo nějakých neurodegenerativních onemocnění třeba o 50% a to nebyl jakoby malý vzorek, byl to vzorek třeba 4200 lidí a, a, ne, a nebo to byly longitudinální studie po dobu 32 let další, další další věci ty přesvědčení, pozitivní přesvědčení ohledně stárnutí ovlivňovaly i to, jak dlouho se ty lidi dožili průměrně o nějaké jako dva roky. To no prostě jako fascinující, fascinující, věci a dokonce fakt tam byly jako věci třeba jako sluchový vnímání. Máš stereotyp, že se ti zhorší sluch a tak dále. Když měl ty negativní, to negativní přesvědčení, to byla studie, která byla u lidí mezi 70 až 96 lety po dobu 36 měsíců, bylo tam asi 550 lidí. Ty negativní stereotypy zase daleko víc jim zhoršily ten, to, to, to prostě vnímání, jak slyšeli a tak dále. Takže tohle to je za mě je úplně fascinující. A potom tady bylo brutální studie na to, jak tvoje nějaký právě zase pozitivní sebepercepce stárnutí, uh, tak bylo asociováno zase znovu s delším životě, životem a bylo to skrz mechanismus zánětu. Oni jim změřili zánět na začátku, změřili jim zánět, zánět uh, v průběhu a na konci a změřili jim C-reaktivní protein, což je největší reprezentant právě zánětu a ukázalo se, že už se objevují, už zjišťujeme postupně, protože fakt jako na tohle se zaměřuje přímo, je na to přímo jako skupina zase lidí na, na myslím, že na Stanford nebo na někde na nějaký takový jako univerzitě a oni zjistili, že ta negativní, negativní přesvědčení ohledně toho stánutí zvyšovaly dlouhodobě zánět. A tohle z to zvyšovalo pro, jako ty negativní aspekty toho stárnutí a tak dále, i mentálního zdraví a tak podobně. Takže tohle to si myslím, že jsou jako, jsem chtěl jenom zmínit, že existuje spoustu studií na tohle to. já jsem tady tak nějaký tři, čtyři jako hodně důležitý a můžeme si prostě prodlužovat z život skrz vnímání toho, jak stárneme. Mm. A jak to změnit? Znova, udělat si OK, co znamená stárnutí? Hej, já moudřím, já budu, já budu mít daleko víc zkušeností, já budu daleko jo, daleko chytřejší, já budu prostě uh, třeba silnější, jako old man's, se říká, to, můžeš to tak vnímat, jako to, je to old man's uh, strength, že jo, se říká, jako Jasně, síla starého muže prostě, může. protože když někdo stiskne nějaký týpek starý, tak prostě urve je mi kurve ruku. ruku. A takhle můžeš, takže to takhle můžeš jakoby vnímat, jo, a to je to je hrozně užitečné, si myslím. Takže vidíš prostě rozdíl mezi tím pozitivním nabitým člověkem, starým a, a, a někdo, kdo prostě už to a chátrá a nemocný a tak. Není to jednoduchý, je to hodně, hodně vepsaný zase v té naší společnosti, ale pojďme si myslet, pojďme mířit na to, že v 80 budeme nabitý a chodit do gymu prostě. Hmm. Jo, hey, já vidím nějakého nabitého týpka, který mu je prostě třeba 70. Na TikToku. Ne, já jsem mu na pláži. <laughs> a vůsti, a to jo, si, to je crazy, to, no, jo, to je crazy. A říkám. Doha, jako já chci smeknout hlubou. hlubouk. Má je před ním. No a, ale jako, když dostaneme ten koncept nějakého zdravého stárnutí, o což se vlastně i snaží jako celý odvětví dlouhověkosti, nejenom v těch, řekněme, terapiích, terapeutických přístupech, ale i ohledně nějakého povědomí, protože víme, jakou třeba to, ten mindset hraje v tomhle tom roli. Tak co to udělá? Ty najednou si řekneš, OK, já chci mít zdravý stárnutí a my mi 26, mám o tom začít přemýšlet? Jasně, že jo. Protože ty, když si třeba do té hlavy dáš nejenom já chci mi zdravý stárnutí, ale třeba já si chci dožít 150 let, mm. protože mám víru nejenom jako v medicínu a v pokroky ve vědě ale zároveň i ve své schopnosti. Mm. Co to udělá? To ovlivní tvoje každodenní rozhodnutí. Mm. Ty dneska budeš dělat ty aktivity dlouhodobě aby ty si byl prostě fit třeba v těch 70. Jo. A je úplně jedno, jestli to vy, vydaří nebo ne. Přesně. Ty jenom si zvyšuješ pravděpodobnost, že to půjde. To je všechno, že v těch 80 půjdeš do toho gymu. Prostě. Jo. A všechny tyhle aktivity tak ti umožňují to, že ty se budeš i teď cítit líp, protože to, co ti umožňuje žít ten zdravý život, mm -hmm. tak ti bude umožňovat teď se cítit nejlíp na světě a dělat ty nejlepší věci a nejlepší rozhodnutí, které můžeš. Jo, hele, fascinující. Uh, možná úplně. <laughs> já to musím změnit, je to crazy věc, jo. Uh, my jsme se tady bavili a to možná už začínáme trošičku schrnovat, ale myslím, že tohle to zase lidem vybouchne mozek a myslím si, že si to můžou jako osobně potom najít, když by někdo měl jako zájem. Exist... Ne, nevytváří psychogenní efekt, pak lidem začnou bouchat mozka, budu za to vidět. vidět drást, wow, yes, yes. Hele, je to, uh, je to variace v genu, který se jmenuje RS4680 a on kóduje katechol O katechol, o metyltransferázu. Jednoduše jednoduše to znamená, je to enzym, který ti vlastně tak nějak zpracovává dopamin a katecholaminy, takže noradrenalin, adrenalin, jo. To jsou prostě hormony, které ti nabuzují. Dopamin známe, úsilí, motivace, odměna a tak dále. Existují tři vari varianty, variace tohle z toho genu. Ne, nebudeme se bavit konkrétně, prostě jaký tam jsou proteiny a tak, nebo ne, nebo, enzy, nebo jako ne, uh, aminokyseliny, to nebudeme řešit, budeme řešit jenom to, že jedna varianta je hodně aktivní, jedna varianta je tak středně aktivní a třetí varianta je málo aktivní. Co to znamená? Když je hodně aktivní, když mám hodně aktivní tu katechol o metyltransferázu, tak já budu hodně rychle rozkládat ten dopamin. Bude se mi rychle zpracovávat a budu mít nižší baseline toho dopaminu, nebudu ho mít tolik a nebudu mít tolik noradrenalinu a adrenalinu. Budu třeba možná reprezentace tohohle typu bude možná třeba trošku klidnější a ne tak jako vystřelnej hodně a ne tak víš, jakože menší výkyvy třeba. Tak to představím, že vlastně ti to mozku předu, jak máš tam víc těch nákladáků, který prostě naloží větší množství toho dopaminu a odvezou ti ho někam. Odvezou ti ho někam, přesně. Když se ti vyplaví, tak oni ho dokážou rychleji zpracovat a on nebude působit takovou dobu a nebude ho tam tolik. Střední aktivita, to prostě bude někde průměr a potom máš nízkou aktivitu, budeš mít víc dopaminu toho základního a budeš mít i víc dopaminu, když tě něco natkne, když něco vystresuje, něco, něco, něco a v ostatních katecholominů taky. Takže pravděpodobně ty tvoje výkyvy budou no, o trošičku vyšší. A teď se ukázala fascinující věc. Když jim pouštěli ty tříminutové videa a předámovali jim ty mindsety, ukázalo se a měřili jim tu, tu variaci, tak se ukázalo, že ti lidé, kteří měli kteří měli nízkou aktivitu tohle z toho enzymu, tak reagovali na to přerámování úplně nejsilnější a nejlepším způsobem. A proč? Tihle lidé totiž jsou zároveň asociovaní s tím, že mají nějaký třeba těžší zkušenosti z dětství, že mají třeba trošičku víc nějakých symptomů úzkostí, depresí, Jo, mají prostě větší výkyvy vlastně nálad a objevuje se u nich i právě větší, větší třeba poruchy nálad, jako jsou úzkosti a deprese. No a ukazuje se, že oni podávají také ve stresovém prostředí trošičku horší výkon. Když jsou ve, bez stresu, tak jsou lepší v kognitivních nějakých úlohách, když jsou ale ve stresu, tak trošičku strádají. A tenhle ten negativní efekt toho stresu se trošičku vymazal, když jim pouštěli to tříminutový video o tom, že ten stres je enhancing, že je zlepšuje tohle to mi přišlo brutálně fascinující, že nás tak moc ovlivňuje ta naše genetika. Ty typy, dopaminérní dopaminerní typy vlastně našeho mozku, našeho, našeho organismu celého, protože to, se, to není jenom v mozku, to je prostě po celém těle. Takže wow, tohle bylo fascinující. Naopak, ty lidi, kteří měli, měli který měli vysokou aktivitu toho enzymu, který vlastně klíroval ten dopamin rychlejš, v průběhu života byli vlastně stabilnější. Mají menší symptomy úzkosti deprese, nemají takový výky vynálat, ale zase nereagovali na to přerámování tak dobrým způsobem. Bylo to, bylo, to, měli tam efekt, ale nebyl ten efekt takovej. protože nemají jako téměř, jako mají co měnit, ale ne zas tak intenzivně jako ty lidi, kteří tu aktivitu mají zvýšenou. Snadý já jsem na toto čet zase, jak přesně ty neurotypy, tak ovlivňují, buď máš vysoký dopaminový neurotyp, anebo nějaký nízký dopaminový neurotyp, tak ovlivňují výběr par partnera. Oh, wow. A já se pamatuju přesně, takže hmm. budu se dostudovat a nahrajem na to nějaký studový díl. Yes, nahrajem studový a, a tak. Super, hele, takže tohle, co já jsem si nemohl pomoct, musel jsem to zmínit, to protože... Boží. Tak aspoň to je bait, že jo, na nějaký příští díl, protože tam bude se rozebírat třeba neurotypy, další věci, jak nás ovlivňují neurohormony mm -hmm. v mozku a tak dále. Vůbec celý díl bych rád nahrál ještě třeba na placebo nusíbo, co je zajímavý třeba jo. částečně. My jsme tady toho jako velkou jo. velkou většinu zmínili, mm -hmm. jak prostě funguje placebo, jak funguje nocebo, ne úplně do detailu, ale vlastně jako by placebo a nocebo, tak jsou. V jádru fungování mindsetu. Zkrátka, my tady máme, držíme nějaký negativní nebo pozitivní přesvědčení o věcech a to ovlivňuje odpověď našeho těla. Ale jak jsme se tady naučili, my tyhle ty odpovědi můžeme se naučit přerámovat. A třeba se dostat do nějakého širšího kontextu, kdy už to rozdělení na dobrý, špatný nemusí hrát takovou významnou roli. Ano. A my zkrátka můžeme vnímat jenom, OK, toto je proces k nějaký antifragilitě, hmm. k nějakému mýmu posilování. A ve výsledku to můžu všechno vnímat vlastně jako dobrou věc hmm. a dostat se do toho svého růstového mindsetu. A díky tomu tak já si budu měnit nejenom ty svoje, ty svoje mindsety, ty svoje brýle, kterými se dívám na svět, ale já si změním celý svět, protože spolu s těma modelama, které já si nosím v hlavě, tak se ten svět mění. Hmm. A já vnímám nový a jiné možnosti. Úplně stejně jako ten pes, který ho vzal ten experimentátor a ukázal mu, že existuje místo, kde on nebude dostávat ten šok. Celý, celou dobu tamto místo existovalo, ale on vůči němu byl totálně slepý. A i my se zavíráme do nějakých škatulek, které nás limitují. Ale pojďme si uvědomit, že je tady místo, kde je Safe Space, kam se můžeme každý z nás dostat. To místo existuje, jenom jsme možná vůči němu slepí. Já bych rád tady uh, udělal takový rychlejch pár bodů, který jsem si jako vypisoval, když jsem představ, si projížděl, jak s tím vlastně možná pracovat ještě. První je, a my jsme to tady krásně, my jsme projeli vlastně celou tu, celou tu, tu linku, jo. ale první je prostě OK, uvědomit si, a je to zároveň schrnutí. Uvědomit si, mám nějaký zkreslení, mám nějaký tendence, jak se koukám na svět, vůči něčemu jsem slepej a mám větší orientace se třeba nějak asociovat věci nebo nějaký konkrétní přesvědčení a předpoklady ohledně událostí a ohledně sebe sama. Tohle se tvoří v rámci nějakých prostě modelů který si utvářím skrz ty brýle, o kterých jsme se bavili. Takže první, uvědomit si tuhle tu realitu, která se děje. Druhá, druhý bod je všímat si jich. Začít si všímat toho, že to se děje neustále a že to není jenom v našich akcích, ale že to je prostě často jenom v našich myšlenkách, které pak ovlivňují tu naší fyziologii, ten náš organismus. Třetí mě napadlo, že vlastně se můžeme učit neustále se zajímat o tyhle věci, rozvíjet je a, neznamená to, že všechno bude perfektní a tak dále. Musíme počítat s tím, že tam budou ty faily, že nám to hned nepůjde měnit, že to jsme nějakým způsobem fungovali celý život a když chceme něco změnit, kde jsme fungovali celý život, tak to bude občas kurva těžký počítat s tímhle s tím. Jo? Je to další věc, ale mít tam tu možnost, jak jsme říkali, ta naděje a ta možnost, že tady existuje jiný stav, jiný kýžený stav, kam se chceme dostat, je hrozně důležitá. Čtvrtá věc je za mě taková hrozně zajímavá a právě vlastně dost důležitá já si myslím a pracuje to i s trošičku z Memento Mori, Malorum a je to nějaká vizualizace. Ty když prostě jdeš na tu stage a jsi z toho nervózní, tak si představ jak tam jdeš a zkus se představ jak tam se klidný, jak tam přijdeš a jak to prostě zandáš. To je hrozně hustý. Jak za, když jdeš na ten basketbalový zápas, tohle to, ten, ten, výsledek u těch třeba extrémních sportovců už je jenom v tom mindsetu, jenom to, jak se dokážou vizualizovat a trénovat, protože ten trénink fyzický už je naprosto stoprocentní a oni to můžou posouvat, posouvat, už jenom v té mentální rovině. Ale to len my, my můžeme využívat v našem životě. Hej, jdu na rande nějaký. Prostě možná, možná je to právě to rande, na které mi záleží. Jo, kdy prostě fakt dlouho jsem nebyl, nevím, na rande nebo nepotkal někoho takového a najednou, wow, já jsem trošku třeba nervózní. Hej, tak mi to asi záleží, OK. Takže prostě co si to vizualizovat, že já toho člověka potkám a budu úplně sám sebou, budu úplně v pohodě a vůbec to nemusím řešit. To je hrozně užitečný. A další věc je, jak jsem říkal, často my pracujeme s nějakýma i vlastně věcma, které si přečteme a nebo vyslovíme. A to mě právě začalo bavit poslední dobou, kdy jsem přemýšlel jako jak, jak, co jsou to afirmace. A afirmace je v podstatě to samé jako vizualizace, jenom v těch slovech. Takže prostě, hej, jak si spřečet na tom fucking letáku, že tam jsou už 23 lidí ze 100, prostě bude mít sračku. No tak lepší je si říct, hej, 77 lidí z nich sračku nemělo. To je boží. Takže to sami si uděláš v afirmacích a řekneš si, ne, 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 já jsem chudej, prostě chudák, ale řekneš tam, prostě, hej, já jsem bohatý týpek. Prostě. Nebo mě to je jedno, cokoliv. Ale tohle to reálně má brutální dopad. A to je něco, co jsem chtěl zmínit e, takhle ke konci ještě typy mindsetu, jakože máš nějaký mindset abundance, hojnosti, ano, nedostatku. přesně. A ten mindset hojnosti zase bude rámovat ten svět a ty uvidíš víc možností ve světě, než toho, že prostě na něco nemáš. Hmm. To samý, ty se, sám sebe můžeš vnímat vysoko na socioekonomickém statutu, i když seš úplně jedno kde, ale máš lidi, kteří jsou mega bohatí, ale dostanou se do společnosti, kde jsou prostě na... na, na uh... Kde seš miliardář a nejseš biliardář. Nebo ano, způsobí. a, a seš prostě na tom, v té bublině, kde se nacházíš, seš nízko a víš, co ti to bude způsobovat? budeš mít stres, kámo. I když jsi úplně na topu, tak budeš mít stres z toho, že to vnímáš ne, že jsi na topu. Takže prosím, ať jste jakkoliv bohatý, chudý nebo cokoliv, vnímejte se na topu, protože to vám reálně způsobuje a sníží to stres. Já to, a to mám takový krásný hack a to je porovnávajte se s mouchma. <laughs> K bro, tak ty jsi bůh, ty, já zase s psama víš, co? Jo, a tak předtím ti můžou prostě pokousat. No, ale je to pravda. Já vždycky já jsem pán psu a pak potkám psa velký. A pane muže, ne, já se bojím. Já prostě mám ty bouchy, jakože, hej, ne, to je fakt nechutný. No, to je jedno. Ne, je, ne, prostě, je to, tohle je sranda, ale. Jsi, stranda, jsi jsi pán bůh, ale... tak jako ne pán, buch, ne. ne, pán bůh, ne. Jo, pán bůh. Jako pán nad mouchama. Jo, jo. Takže Všechny bouchy budou vlastně jako víc. Více, jako... Takže jsi prostě na vrcholu socioekonomického statutu vrchol socio mouch. Statu, jako jsem. je přece jenom ty mouchy, jako by oni nebudou tak bohatý jo, jako když ty. Když se identifikuješ s mouchou, tak vlastně jsi nej nejbohatší moucha, která když jel. Hele, ale je to dobrý. Jako mě tohle ty se kreativní nápady se mi fakt líbí. ty si můžeš integrovat a fakt prostě udíš mouchu a řekneš si, ha, ty svině malá, já jsem lepší <laughs> než ty. Jo? Přesně tak? A nebo říct, že zabijet nic, prostě, prostě další vole napít něco, protože je to chudák, že jo? Ale prostě jsi <laughs> lepší. Jsi prostě lepší. No nic. Uh, boží. Hrozně moc užitečný. A poslední věc, která mě A nebo kon... aj, ale prostě úplně nejjednodušší věc. Srovnáváš se sám s sebou v minulosti? Hmm. Jo. A nebo teď, ně, ne, je úplně nejlepší. Jakože teď jsi nejlepší, jako jsi jako lepší verzi sebe sama, než jsi byl prostě před rokem. Jo, já mám jenom argument k tomu, co fakt jako, že s já jsem zmiňoval ten socioekonomický statut, protože no. tam na to jsou studie přímo, jo. tak tam jako možná, možná prostě máš bod v životě, kdy tohle nebude výhodný, že prostě třeba jsi měl milion a pak máš najednou prostě nic. ne milion. Jo. A pak nic a to tak by můžeš, nebylo výhodné. Tak musíš aktualizovat a změnit v rámci kterého prostě se vnímáš. Že? Prostě ano, takže znova socioekonomický statut, jakkoliv na tom jste, prosím, vnímejte se na vrcholu, udějte si bublinu z můh, nebo z čehokoliv vás napadne. A zároveň nebuďte idioti. <laughs> wow, bro, hezky. Wow, to se upadlo na konci, jo. Hezky, hezky, hezky. No tak jako by potom můžeš mít tady Kruger efekt, jo. jo no, no jasně, jakože nebudeš, ano, ano. Jak jsi říkal v jednom podcastu, hele, já můžu taky být pěkný zmrt. Přesně, zkrátka, je to docela složitý celý. Takže prostě vnímejte ty aspekty toho a myslím si, že jsou ty nástroje, jako je to škálování jo. v tom čase, v tom prostoru, můžeš prostě měnit ty kontexty a to, to, je úplně nejdůležitější, mm -hmm. jako ve všem, co děláš. Buď mm -hmm. kreativní v tom, jak hledat ten svůj well-being ve světě. Jo. A přesně, já jsem nechtěl poukazovat na to, bylo to fakt jako o tom subjektivním prožitku, o tom, jak to vnímáš. Není to, abys měl nos nahoře vůči ostatním, to vůbec ne. Jo, je to jenom, jak se vnímáš sám, sám, sebe. <laughs> tak ty to chápeš, to je dobře. Tak a poslední věc vlastně napadla fakt jako praktika, kterou máme moc rádi na kempu, o na smyslu PM kempu, který bude 1.7. až 3.7. Wow, selfish plug. Selfless. Selfish plug. No nice. nic. A je to internalizace proroka, protože ty to můžeš schrnout, ty nemusíš mít nějakou konkrétní věc. Ale tohle nic když si řekneš, OK, co by udělal nějaký moudrý týpek, prostě, Může, já nevím, pro někoho to je děda, pro někoho to je budha, pro někoho je to někdo jiný. Moucha. Pro někoho moucha. Řekne si, OK, co by udělal tenhle člověk a najednou vás začnou napadat věci, které by vás bez tohohle, bez této myšlenky nikdy nenapadly. A to je za mě takový jako meta hack zase, jak přistupovat k některým možná obtížným situacím a kdy čerpat vlastně od imaginárních lidí v tvé hlavě, <laughs> což je fakt divný, ale můžeš to dělat. Takže to jsou za mě jako postupy, přístupy k tomu, jak s tím tak nějak pracovat. Skvělý. Určitě jsme to téma nevyčerpali, takže já se těším na příště, že mm -hmm. rozebereme jeho další aspekty. Já myslím, že tady ještě posluchači nabejtím, já tady mám studie na vůli a to jestli jim vnímám jako vyčerpatelný nebo nevečerpatelný zdroj. A o tom se dozvíte někdy příště. Wow, hej, Kristofe, díky moc za ten díl, bylo to parádní, bylo to jakože hodně fakt jako plný věcí, zároveň jsme se zadžemovali, objevili nové věci, objevili nové metafory, které tady dřív nebyly a myslím, že byl super praktický a jeden z nejdůležitějších dílů, co jsme nahráli, protože tohle skutečně bude tvořit velkou část našeho života, protože každý, jak jsem říkal na začátku, máme hovna na brejlích. Máme hovna na brejlích a každou, každý momentem našeho života tvoříme modely světa sebe a já, já, já světa, sebe a světa, kurva. Wow. a bude záležet, jaký, jak se nám ty modely tvoří právě kvůli těm brailím a my to můžeme trošičku dlouhodobě optimalizovat pro sebe a svoje okolí. Super, takže pamatujte na svůj mindset, zkoumejte ho a kultivujte si ty dobré věci, které vám pomáhají dlouhodobě. A Vojto, já už teď potřebuji fagoně na závěr. Já taky, jdeme čurát. <laughs> tak jo, mějte se krásně a díky moc za všechno, za podporu. Kdybyste chtěli nás podpořit, sdílejte na díl s vaší sociální bublinou, ať se lidi dozvědí a kultivujte si spolu nějaký mindset, který je užitečný. A nezapomeňte, máme venku naše online kurzy, jako je průvodce mozkem a myslí a mentální modely s BVA, je tam sleva 10%. A stejná sleva i na vybraný doplňky na e-shopu kde máme svůj vlastní, jako je Brain Mind, na paměť, mozek, mysl a taky třeba cordyceps, jedna z nejlepších medicinálních hub, takže všechny tyhle věci si dejte pokud nás chcete podpořit a hlavně chcete podpořit i sebe složili jsme je, protože jsou super, mají skvělou evidenci a moc nás baví. Mějte se krásně, to je to všechno. To a teď už se s vámi Mějte se, Mějte pa, pa. se krásně. ahoj. Brain